To byl Kristián Hejdánek ze Základní umělecké školy Broumov, který na úvod třetího diskuzního panelu konference Bromovské diskuze zahrál klavírní znělku, kterou pro nás komponoval skladatel Aleš Březina. Děkujeme, Kristiáne. Ještě jednou dobré dopoledne, dámy a pánové. Mé jméno je Hana Valentová a ráda bych vás jménem našeho organizačního týmu a pořádající organizace Broumovských diskuzí, kterou je Vzdělávací a kulturní centrum Klášter Broumov, přivítala na dnešním třetím diskuzním panelu letošní konference. Vítám jak vás, diváky zde v sále Dřevník, tak i diváky streamu České televize. A jsme rádi, že jsme se tady mohli sejít a na to letošní téma Broumovských diskuzí, které zní demokracie a dialog, se podíváme i z perspektivy politické. Ti z vás, kteří na Broumovské diskuze chodí pravidelně, tak ví, že vedle panelů, na kterých se zabýváme filozofickým, teologickým, sociologickým a dalším pohledem na to naše hlavní téma, tak usilujeme i o to, abychom přinesli nějaký přínos nebo dopad do politické sféry. A zároveň, abychom hostům, politikům, političkám, diplomatům a zástupcům politické sféry nabídli prostor k diskuzi, který obvykle ve veřejném prostoru nebývá tak úplně častý, protože častokrát se setkáváme s tím, že na vyjádření je 280 znaků, 20 vteřin, možná někdy několik minut, zatímco zde na Broumovských diskuzích nespěcháme. I tento panel bude trvat 2,5 hodiny, to znamená, že bude příležitost se na daná témata podívat z trošku širší a hlubší perspektivy a budeme se, věřím, všichni snažit o to, abychom si porozuměli a z toho dnešního panelu si odnesli nějaké nové poznatky. Jak víte, tak dramaturgie Broumovských diskuzí se snaží o přístup trošku z různých stran, že na panelech nemáme klasické sestavy hostů, kteří obvykle bývají v médiích, takže i ta dnešní dramaturgie je taková, že jsme pozvali zástupce vládních stran, zástupce opozice, ale zároveň hosta, který nám přiblíží i evropskou dimenzi dialogu. Bude to tedy takový malé prolínání a takový malý mashup a proto moderátorem tohoto panelu je Michal Rosipal, kterého zvu na pódium. Michal je tradičním moderátorem Broumovských diskuzí, tak tě tady zase po roce vítáme a předávám ti slovo. Děkuji moc pěkně, děkuji za pozvání, dámy a pánové, hezké dobré dopoledne. Jak zmínila Hanka, já jsem moc rád, že už tady můžu být vlastně několikátým rokem a že mám tu čest moderovat i letošní panel v rámci 10. ročníku na téma Dialog a politika. No a dovolte mi pozvat vzácné hosty, kterými jsou místopředsedkyně Poslanecké sněmovny z České pirátské strany Olga Richterová. Dobrý den. Ředitel odboru zahraničního kanceláře prezidenta republiky a také bývalý velvyslanec při Evropské unii Jaroslav Zajíček. A poslanec za hnutí ANO, předseda výboru pro mediální záležitosti Aleš Juchelka. A zdravíme pochopitelně také diváky, kteří nás sledují na streamu i vysílání České televize. A dámy a pánové, já taky budu moc rád, pokud se budete v průběhu zapojovat vy, protože ono se to zdá, ty 2,5 hodiny, že je spousta času, ono to velmi rychle uteče. Už jsme se taky přesvědčili, takže rozhodně se neostýchejte zapojit i v průběhu, pokud budete mít jakýkoliv dotaz nebo komentář. A uvidíme, jak nám ten společný dialog půjde, aby to nebyl jenom dialog tady mezi námi, ale i dialog s vámi. Moje úvodní otázka je úplně jednoduchá. Umíte vést dialog, paní Richterová? Jakdy?
Ono to totiž není tak jednoduché sám sobě přiznat, když člověk prostě nějaký dílek faktů třeba nezná a něco potřebuje poupravit. Takže ta otázka potom, jak toho sama jsem schopná, samozřejmě závisí na tom, jak v tu danou chvíli se daří i moje, i druhýho partnera v dialogu. Otevřenost, hledání společného řešení a možná ještě jedna věc, a to je ten předpoklad společné dobré vůle. Pane Zajíčku, umíte vést dialog? Já věřím, že ano, a je to do určité míry jakýsi kvalifikační předpoklad pro to, co jsem především v Bruselu, ale i teď dělal. Pozice velvyslance a diplomata obecně vás přetučuje k tomu, že ten dialog musíte umět vést a musíte ho umět vést tak právě, abyste zabránil vývoji, který je nechtěný. Takže umění dialogu v Bruselu je vlastně hlavní náplní, kterou já jsem tam měl. Pane Juchelko, co vy? Tak já se snažím o to celý svůj život vést dialog. Samozřejmě v poslanecké sněmovně to vydržím déle než doma s manželkou, ale myslím si, že ano, že se snažím najít vždycky nějaký konsenzus, vždycky nějakou pragmatickou věc do toho vnést, protože pokud se nestřetnou ty pragmatické věci, tak nedojde k žádnému konsenzu a ty pragmatické věci by vždycky měly být položeny na nějakých hodnotách, které vyznáváme. Takže dialog je určitě velmi důležitý a musíme se o to pokoušet celý život u každého s každým. Mě by zajímal i názor tady diváku. Prosím vás, přihlašte se vy, kteří byste řekli, že umíte vést dialog. No, já schválně si vás jdu vyzkoušet s dovolením, protože abychom si to téma tak jako zarámovali, tak mě vlastně zajímá, co si pod tím slovem dialog představujeme, protože se tady budeme třeba bavit 2,5 hodiny o něčem... Co nevíme, co je. Co nevíme, co je. Tak Tomáš Jindříšek se tady přihlásil, tak co znamená dialog pro tebe, Tomáš? Tak první věc je naladit se na tebe, jak se máš, Michale. Já se mám krásně, jsem rád, že jsme takto zahájili náš dialog, ale když si zahrajeme takovou hru, která se jmenuje asociace, jo, to je... Taková moje oblíbená hra. Takhle začíná ten manželský dialog. Jak se máš, lásko? Ano, ano. Tak když řeknu dialog, co se ti vybaví? Vybaví se mi, že většina lidí neumí naslouchat, že si vedou 2 monology vedle sebe. Děkuju, zeptám se i vás tady, dámy. Když řeknu dialog, co se vám vybaví? Dialog, příjemný rozhovor s druhým člověkem. Dobře. Snažíme se naslouchat a dávat to nejlepší ze sebe. Dobře, děkuju. Příjemný rozhovor, to byla důležitá věc. Uvidíme, kdo tady ještě za vámi, když se řekne dialog, co se vám vybaví? Nějaká debata na úrovni s někým, kdo mě zajímá a chci s ním ten dialog vést. Děkuju moc. Tady máte snídaní ještě. Ještě jdu tady za vámi, pánové, co se vám vybaví při slově dialog? Tak možná nějaká občasná potřeba kompromisu. Děkuji moc. Zaznělo tady naslouchání, kompromis. Co je podle vás nezbytné pro vedení dialogu, paní Richterová? No právě ta otevřenost. Vlastně naslouchání znamená, že to ucho, které naslouchá, není zalepené tou jistotou, že já to vím nejlíp a jedině správně, ale že prostě v nějakém východisku se třeba neshodujeme, protože máme odlišnou zkušenost, něco jsme zažili jinak. A odlepit to zalepené ucho je prostě někdy obtížné. Já vlastně, když jsem poslouchala, tak jsem si říkala, že z těch vašich odpovědí je taky zřejmé, že dialog a to naslouchání, ta otevřenost je vždycky práce. A že vlastně tohle úsilí, tahle snaha je něco, co přispívá k tomu, že jsme lidi a dělá nás to lidmi, ale je dobrý si nezastírat, že každý z nás narazíme na okamžiky, kdy je pro nás dialog velmi obtížný. Já jsem trochu čekal, že zazní právě to naslouchání, otevřenost. Pane Juchelko, co je podle vás důležité právě pro vedení dialogu? No, už je to naslouchání a nalezení se na toho, s kým ten dialog vedete, protože když ho vedete, a já to vždycky mám hlavně prostě vést dialog třeba z rodiny, tak jinak se musím naladit na své děti, jinak se musím naladit na svou manželku, když to vemu
v poslanecké sněmovně, tak jinak se musím naladit na ty lidi, kteří jsou se mnou v klubu a jinak třeba na vládní koalici, která je pro mě opozicí. Takže určitě to nalezení je strašně důležité právě proto, abych mohl naslouchat těm jejich výtkám, protože jinak se mluví s člověkem, když tady řekla slečna, že chce vést ten dialog jakoby na úrovni, tak jinak s člověkem, který má nějaké vzdělání, s tím, který má třeba vysokou školu, tak je strašně důležité ten dialog nějakým způsobem nezabariérovat, ale vést ho prostě s tou otevřeností, s tím nasloucháním, s kýmkoliv. Děkuju, jenom upozornění i pro vás v zadních řadách, pokud chcete, tak tady v předních řadách jsou místa, tak klidně se neostýchejte, přijďte za námi blíž, my se cítíme, tak jakože jste daleko, vy vzadu, tak se nás nebojíte, my se vás taky nebojíme. Pane Zajíčku, otázka na vás, vy jakožto profesionální diplomat, řekl byste, že umíte vést ten dialog potom třeba i v soukromí více nebo lépe než my ostatní nediplomati? Obyčejní lidé? Někdy jsem v domácích kruzích právě nařčen z profesionální jako deformace, protože se ten dialog snažím vést a někdy to až okaté. Takže nerad bych tady zabrušoval slovy klasiků do rodinného života. A to by nás právě zajímalo. Já se spíš, takhle, ta bruselská zkušenost je taková, že v zásadě strávíte s těmi lidmi, s těmi ostatními velvyslanci tolik času, že to je vlastně součást rodiny. Mně bylo vytýkáno, že jsem se s nimi viděl víc než se svojí vlastní rodinou, takže vlastně skrz dialog mám tu rodinu poměrně širokou. To je krásné. Jak vést dialog s někým, kdo s vámi dialog ale vést nechce, pane Zajíčku? Tak těhle zkušeností, abych se přiznal, z Bruselu tolik nemám, protože tam jsou všichni odsouzeni k tomu dialogu, když to řeknu, a myslím to pozitivně. Ta krása je v tom, že v podstatě v místnosti, která je větší než je tahle, sedí zhruba 100 lidí. A vy pokud jste předsedajícím a máte to řídit, tak musíte vést 26, 27 individuálních permanentních dialogů. Jsou země, které třeba dialog vést nechtějí, to je samozřejmě jejich volba. V oblastech, třeba kdo nechce vést dialog? To takhle my nezmiňujeme, ale jsou země Maďarsko, i v našem okolí. Pan Zajíček je diplomat. Nebudu to, já jsem tady za diplomata. Já jsem to musel zkusit komentovat, ale jsou případy, a ty byly i na kamery, že to z toho vyplynulo, že součástí vlastně i strategie některé země může být, že ten dialog nechce vést, aby doma prodala, že v Bruselu ten dialog nevedla. A případně i byla přehlasována, ale že bránila jako natolik ten národní zájem, že se nechala přehlasovat. Pro některé i tohle je cílem. To je ovšem velmi krátkozraké, protože v momentě, kdy jenom boříte, tak věci neovlivňujete. A na to si každý musí asi přijít sám. No ale jaká je potom ta taktika nebo ta strategie? Když máte partnera, který teď už z jakéhokoliv důvodu ten dialog vést nechce, co děláte vy jako diplomat, abyste ho k tomu alespoň dialogu nebo naslouchání přiměl? Musíte permanentně je vyzývat, aby se to obnažovalo. A v momentě, kdy se to stává příliš je i neúnosné pro toho člověka, který ten dialog vést nechce, tak je to, říká se tomu peer pressure, tlak okolí, který vlastně by vás mohl dotlačit do toho, že ten dialog vést začnete. Nutit nikoho nemůžete samozřejmě, ale musíte permanentně dávat příležitost, aby se řeklo, teď můžete vystoupit a oni odmítnou vystoupit. Což znamená, že nechtějí přistoupit na dialog, nechtějí přistoupit do té debaty, pak věci neovlivňují a je to jejich volba, ale je to permanentní snaha i ze strany toho předsedajícího, tak jak aspoň já jsem jednání se snažil vést do toho dialogu, vtáhnout všechny, protože nechcete, aby okolo stolu byl prostě někdo, kdo je zahořklý. No ale to se vám stane potom to, že vy takhle teda tlačíte, vyzýváte, ta strana nechce vystoupit v tom oficiálním jednání, ale pak třeba v kuloárech za vámi ten diplomat nebo ta diplomatka přijde a řekne, pane velvyslanče nebo Jaroslave, nevím, jak se vlastně oslovujete. Víte, jako já jsem teďka nemohl promluvit, protože přesně ta moje politická strategie je taková, jako rozumíte mi. Funguje to tak, že vám třeba v tom kuloárním jednání potom přizná, že ten dialog prostě z nějaké strategie vést třeba nemůže?
To se děje dnes a denně, to se děje samozřejmě průběžně. Instrukce, kterými jsou diplomaté a velvyslanci vázáni, samozřejmě říkají, řekni to, anebo ono, nebo něco neříkej, ale potom za vámi ten člověk přijde a řekne, podívejte se, já jsem nemohl vystoupit, protože moje instrukce byla takováhle, ale vězte, že když to půjde tímhle směrem, tak my s tím třeba problém tolik mít nebudeme. Takže je to určitá politická i message a je to určitá negociace. Taktika. Rozumím, ale tak je to prostě nějaký jako politický statement, nějaká politická hra. Pane Juchelko, máte vy recept na to, jak vést ale dialog opravdu s někým, kdo je tak zabejčený v tom svém postoji, že opravdu ten dialog jako není možný, že to jsou dvě mimoběžky? To si myslím, že občas se prostě třeba ti lidé musí jako rozejít a prostě jít každý jako svou cestou. To nemá cenu někoho takto přesvědčovat, nicméně ten tlak je strašně moc důležitý. My to vidíme ve sněmovně například, já nevím, se snažíme o dialog, když chceme, já nevím, dělat nějaké mimořádné schůze sněmovny k některým problémům naší společnosti. A ten tlak potom může vyústit v to, že i někteří vládní poslanci třeba zvednou ruku a budou chtít vést ten dialog na úrovni parlamentu. Lepší je samozřejmě z té politické praxe vést dialog na úrovni výborů a komisí. Tam to jde o mnohem více do hloubky a samozřejmě ten dialog, který je v zákulisí té poslanské sněmovny, je mnohdy taktéž velmi důležitý, což jsme třeba, když už tady máme paní kolegyni Richterovou, tak několikrát jsme spolu jednali o různých zákonech, které jsme společně poté protlačili i v minulém volebním období třeba sněmovnou, ale komunikovali jsme spolu a podařila se nám celá řada dobrých věcí. Takže taky to tak funguje i ve sněmovně, že na sebe vzájemně čtíte síru, opozice, koalice, ale pak v kuloárech jste schopni prostě, nevím jestli přátelsky, ale minimálně jako korektně se pobavit? Korektně určitě ano, to si myslím, že vždycky na korektní úrovni od kohokoliv z těch 200 poslanců, kteří tam jsou, takže se dokážou mezi sebou normálně pobavit v tom zákulisí, vyjasnit si své pozice a říct si, zda je to má anebo nemá cenu, ale ten dialog v tom hraje velmi důležitou roli, protože potom by to bylo skutečně zabarikádované, ty pozice, a my v tuto chvíli ve sněmovně navenek vidíme před těmi kamerami, že zabarikádované jsou, protože například nám vládní koalice nechce dovolit žádnou mimořádnou schůzi sněmovny, teď naposledy to budeme příští týden zkoušet s cenami energií a uvidíme. Každopádně jinak to samozřejmě probíhá na těch úrovních výborů, komisí, na té neformální úrovni a v té sněmovně, což je prostě výsostně formální záležitost vedení politického dialogu. Mě bude zajímat pochopitelně i ten politický dialog mezi vámi i mezi vládou a opozicí, ale pane Juchelko, ještě s dovolením zůstanu u vás s jednou otázkou. Liší se u vás forma dialogu právě toho pracovního a politického a soukromého? Protože ptám se na to v tom smyslu, že v té práci zase vy musíte hrát nějakou roli, teď jste v opozici a jasně, že je vaše úloha prostě jako kopat za jeden tým nebo za jednu stranu. Ale je to paradoxně, je to lehčí, než třeba potom v soukromí, kdy člověk musí být sám za sebe? Je to úplně jiné v soukromí. Pokud máme jako na mysli jakoby třeba z hlediska manželství, tak třeba s nikým ze sněmovny já nevedu třeba sexuální dialog. Ale pokud se jedná... Máme to nahrané, tady tenhle výrok, pane, jo, pane Zajíčku. Jako diplomaty to mají jinak, pan Zajíček je překvapený, ale samozřejmě je to jiné. Já v soukromí samozřejmě vedeme dialog úplně jinak, než v té poslanecké sněmovně, kde to skutečně musí mít jakoby nějakou štábní kulturu, kde skutečně ten... Člověk, pokud chce prosadit nějaké věci a nějaké změny, tak musí vždycky přijít s nějakým vstřícným stanoviskem, pohledem, s nějakým pragmatickým hlavně návrhem, protože politika je pro mě hlavně záležitost jako pragmatismu, domluvení se nějakého konsenzu a myslím si, že bychom vždycky měli v té politice upozaďovat emoce a taktéž jako nějaký aktivismus. Myslím si, že to je prostě pragmatická věc. Paní Richterová, u vás se liší dialog v soukromé rovině a v té pracovní? Je to jiná forma, jiné vedení dialogu? Já nevím, jestli by se našel v téhle místnosti někdo, kdo považuje za stejný dialog v práci, v nějakém formálním prostředí a doma. Já nikoho takového neznám. A v čem je to jako odlišné? Je to vlastně podobně, jak jsem se ptal obou pánů, že v té práci je to do jisté míry jakási role, úloha, kterou prostě musíte...
No, musíte hrát prostě z pozice, ve které jste? No tak, co se týče té soukromé úrovně, tak se často říká, že prostě buď člověk chce mít dobrý vztahy, anebo chce mít pravdu, že jo? A naopak, na té úrovni pracovní, anebo i studijní, to je jedno. Prostě tam, kde dosahujete nějaké výsledky, chcete spolupracovat a hledat řešení za určitým účelem, za nějakým cílem, tak tam je to zkrátka trošku i hledání průniku, že jo? Společných zájmů, pohledu, něčeho, kde se dohodneme na té společné cestě. A tak, jak to zmiňoval pan poslanec, v podstatě to bylo úplně specifické v tom minulém volebním období, že vlastně vláda byla menšinová. Takže tam byla potřeba většího dialogu, protože prostě ne na všechno byly v té vládní koalici hlasy. Tím jenom chci říct, že to znamenalo, že tam byl ten účel něco prosadit a najít na to širší podporu. Vy máte recept na to, jak se bavit s partnerem, který ten dialog odmítá vést? Zase, jako každý jsme samozřejmě celistvá bytost, ale opravdu bych rozdělila to soukromé, ty vztahy v rodině, mezi nejbližšími přáteli a pracovní. Vy se ptáte recept na to, když ten druhý odmítá dialog vést. Každý máme nějakou zkušenost, kdy se nám to doma stalo, že jsme se pohádali třeba, nevím, opravdu s blízkými, s rodiči, s partnerem, partnerkou, nad něčím, co nás vlastně hrozně překvapilo. A často to bylo s tím, že pro někoho to bylo téma pro dialog a ten druhý vlastně to vůbec neviděl jako téma. Co s tím chci říct? Na té osobní úrovni si myslím, že ten recept je přijít na to, proč je pro druhého určité téma, nebo pro mě osobně určité téma těžké, bolavé, co zatím je, že vlastně ten dialog je složitý. Na druhou stranu, na té úrovni těch našich pracovních zkušeností, přemýšlím, tam těch příčin může být hodně, ale málo kdy to bývá tak snadno nalezitelné, protože to mívá nějaké komplexnější příčiny. Pane Zajíčku, liší se to, jestli dialog vedete mezi dvěma, třemi subjekty, anebo právě v rámci Evropské unie, když je 27 členských států kolem jednacího stolu? Je to v mnohem odlišné, proto taky diplomacie se často rozděluje na bilaterální a multilaterální. Při bilaterální diplomaci máte v zásadě jednoho parťáka nebo máte jednu zemi s širokou škálou věcí, o čem se můžete bavit. V té multilaterální opravdu sedí okolo toho stolu x desítek lidí a vy vedete vlastně paralelní dialogy, ale za přítomnosti těch ostatních. Jo, to znamená, že v bilaterálním dialogu si můžete povídat o hodně věcech, ale nemusíte si třeba tolik dávat pozor, co znamená. V momentě, kdy si vyříkáváte věc s Malťanem, tak si musíte dát pozor, že poslouchá Kypřan nebo Estonec. To je jako krása té multilaterální diplomacie a to je ten hlavní rozdíl. Je to mnohem jako širší ten záběr, ale jinak ano, je to permanentní vedení dialogu, trialog, k tomu se můžeme dostat i speciální kategorie, kdy vlastně zastupujete jednu instituci a jednáte s dvěma ostatními dalšími a to je úplně jako jiný žánr. Takže za mě prostě permanentní vedení dialogu je vlastně součástí multilaterální diplomacie. Jde to, když těch 27 aktérů má mnohdy na věci úplně odlišný pohled, když mají jiný názor a jako opravte mě, jestli se pletu, jako nikdy nemůžou být všichni úplně spokojeni na závěr toho jednání. V Bruselu se říká, že pokud jsou všichni nespokojeni, tak je to dobrý kompromis, takzvaný bruselský. Proto taky kolikrát je obtížné to potom prodat. Ale a pak to vypadá tak, jak to vypadá taky. Ten nejvyšší společný jmenovatel kolikrát je velmi jako obtížně nalezitelný, ale v tom je to kouzlo, když vy tu debatu moderujete a řídíte, takže vlastně ten nejvyšší společný jmenovatel musíte najít. A tady já chci říct v rámci jako demitizace, že členské státy samozřejmě obhajují maximálně způsobem v Evropě, ale i na jiných fórech svoje národní zájmy.
ale nakonec je tam ještě vůle se dohodnout v naprosté většině. A ten, kdo tu debatu řídí, to předsednictví, dělá vždy maximum pro to, aby se podařilo najít takový kompromis, pod který se podepíše co nejvyšší počet členských zemí. Protože není v ničím zájmu, aby jsme se v Bruselu přehlasovávali navzájem a aby ti diplomaté nebo i politici odcházeli od toho negociačního stolu s tím, že prohráli. Protože budete druhý den projednávat jinou otázku, kde chcete ten svůj národní zájem naopak zase prosadit, máte úplně jiné spojence a potřebujete, aby ta země byla konstruktivní. Takže mýtus o tom, že někdo někoho chce a priori přehlasovávat, prostě je mýtem skutečně. A já to můžu potvrdit ze své vlastní zkušenosti, že do poslední chvíle se hraje o to, aby se pod ten návrh podepsali všichni. Moje oblast byla taková, že já jsem tam moc jednomyslnosti neměl. Víc než 80% veškeré legislativy je stejně přijímáno kvalifikovanou většinou. Takže tam jsou ty dvě kvalifikační kritéria pro to, kdo musí s tím návrhem souhlasit, kolik zemí 15-27, které zastupují, já nevím, nějakých necelých 300 milionů obyvatel, což je složitý sice výpočet, ale každý si hlídá, aby v tom bloku těch zemí, které jsou přehlasovávány, v podstatě nebyl, aby mohl ovlivnit to, jakým způsobem ten návrh vypadá. A takhle funguje Brusel, jo? A takhle fungovalo české předsednictví, proto při vší skromnosti musíme si říct, že bylo úspěšné, protože my jsme naslouchat dokázali jsme naslouchat malým, velkým, chudým, bohatým. A oni vám to potom v té debatě vrátí. Pokud se budete koukat jenom tady do volebního kalkulátoru, to je krásná aplikace, že máte seznam všech zemí, namačkáte si, kdo je pro, kdo je proti a ono vám vyjde, jestli ten návrh vyjde nebo nevyjde, to je orientační. Ale to kouzlo spočívalo v tom, že pod ty naše návrhy nakonec se, i když jsme nemuseli, dokázalo nakonec podepsat ještě víc zemí, než by to činilo, pokud byste chtěli ukončit ta jednání rychle. Paní Richtrová, daří se vést dialog mezi vládou a opozicí? Tak to jsem zvědavý. Přesně, pan Juchelka, teď úplně. Ono je to v tomhle období úplně specifické v tom, že se vlastně čtyřnásobně prodloužil takový ten úvodní čas, jsou čtyřnásobně delší takzvaná jednání o pořadu jednání. Pokud vám to zní jako trošku marnění času, tak z mého pohledu to tak je. Co tím chci říct? Vy se ptáte na dialog a já říkám, že se tam vede čtyřnásobně víc monologů, čistě na začátku té schůze. Prostě proto, z mého pohledu, že to vysílají kamery. Upozorňuji na to, protože to samozřejmě stěžuje, zmenšuje ten prostor pro skutečný dialog, pro skutečné hledání řešení. Co se povedlo? Povedlo se Ivanovi Bartošovi vydiskutovat takovou novelu stavebního zákona, že prošla napříč. Tam vlastně byla schválena napříč celou sněmovnou. Ale z toho, jak já vidím právě ty promarněné hodiny a hodiny, jo, u toho začátku schůze, u toho pořadu jednání, to, že to je místo, nevím, půl hodiny až hodiny, jako to bylo v minulém období, teďka v průměru těch třeba 5 hodin, říkám to od boku, ale to, že to je čtyřnásobek, víme naprosto přesně, protože už nám to prostě prokazatelně zkrátilo tu dobu, kdy můžeme jednat o těch věcných záležitostech a ne o těch nápadech, co by se ještě dalo zařadit a o těch námětech, které se přitom mají připravit úplně jinde a jinak. A na tomhle je vidět, že nám prostě selhává to, že ten dialogický moment v parlamentní debatě jsou interpelace. Interpelace jsou ve všech parlamentech, které fungují právě jako prostředek, jak mít tu strukturovanou debatu mezi opozicí a tím ministrem, ministriní. A co si já osobně myslím, že právě proto, že tam evidentně interpelace nejsou u nás tak atraktivní, jak by měly být a jak by si zasloužily, protože to je prostě hrozně důležité, tak tenhle dialogický prvek je potřeba upravit třeba i změnou jednacího řádu. Tak to jenom za mě, kde si myslím, že máme i strukturální problém, ale i problém toho, že současná opozice se rozhodla využívat ten prostor pro monology. Pane Juchelko, podle vás se daří dialog mezi vládou a opozicí?
Já budu mít trošičku jiný názor. Já se domnívám, že se to trošičku pokazilo už na začátku toho volebního období po volbách, protože například máme kolik? Máme jednoho předsedu a máme 6 místopředsedů sněmovny? Nebo 7, 6? Paní Richterová, kolik vás je místopředsedů sněmovny? 4 za koalici a 2 za opozici, ne? 6. To znamená 6+1. To znamená, že už v tuto chvíli došlo vlastně jakoby k disproporcím u toho, jakým způsobem by měla sněmovna fungovat, protože to je 108-92 hlasům. A my máme pouze 2 místopředsedy sněmovny jako opozice, těch 5 dalších je z vládní koalice. Nikdy to takhle nebylo, vždycky to bylo rozděleno plus minus půl na půl, pokud tam byl lichý počet toho předsednictva sněmovny. A co to znamená? Znamená to 5 přednostních práv oproti 2. To, že vládní koalice, například Piráti mají 4 poslance a mají svůj poslanecký klub, což je samozřejmě dle mého názoru úplně jako nelogické, tak mají přednostní právo. Takže dohromady oni propočítají vlastně i z hlediska ministrů zhruba 37, tuším, přednostních práv, kdy mohou kdykoliv vystupovat a opozice jich má pouze 6, pokud počítám do opozice nás a SPD. A to je velikánský nepoměr, který už na začátku, a na začátku jsme na něj velmi intenzivně upozorňovali. A co se týká toho, že se nějak blokuje sněmovna u některých zákonů, no tak to je jasné, protože vždycky ta diskuze by měla být předtím, než ty zákony jdou do toho legislativního procesu ve sněmovně. A pokud se předkládá něco, s čímž my bytostně nesouhlasíme, tak samozřejmě uděláme všechno pro to, aby ten zákon neprošel. A v tuto chvíli jich u vládní koalice byla celá řada od těch, které jsou u ústavního soudu jako stížnosti, které se týkají penzí až po konsolidační balíček, s některými má problém i pan prezident a tak dále. Takže vlastně naší úlohou jako opozice je na tyto věci upozorňovat a samozřejmě i v rámci celé té krize energetické, kterou jsme tady měli předtím covidové, tak ta diskuze je velmi, velmi důležitá a my bohužel k té diskuzi připouštěni nejsme, protože koalice to všechno tlačí silou svých 108 hlasů, což si můžeme říct, že je demokratické, ale v tuto chvíli to je oddalující se vlastně té diskuzi toho kompromisu 108-92. Já vím, nebo rozumím tomu, že vy ty příčiny budete pochopitelně vnímat jinde, ale tedy shodnete se na tom, že ten dialog se vést nedaří. Chápu to správně. Ten dialog se vést daří, pokud se to téma v poslanecké sněmovně otevře. Ale pokud například my jsme bytostně přesvědčeni o tom, že se porušují zákony České republiky a ta vláda ty zákony porušuje válcováním 108, tak určitě já nebudu ten, který bude u toho mlčet. Paní Richterová, vy jste chtěla reagovat. Já jsem určitě chtěla reagovat. Politika má jednu specifickou vlastnost, a to si myslím, že je férové si tady přiznat. Že zkrátka, na rozdíl od spousty dalších sfér společnosti, těch křesel v parlamentu je omezený počet. Je jich prostě 200. A to, co je hrozně těžké, je jako přiznat, že v okamžiku, kdy to vlastně není bohužel win-win, vyjednatelný, ale v okamžiku, kdy by nebyly takové brutální obstrukce, tak by to vypadalo, že jsme připravili dobrý zákon, řešení, že něco posouváme. A to by samozřejmě, a teďka jsme prostě v té realitě, jak funguje ta mediální a politická realita, kdy v jiných sférách společnosti je mnohem snazší najít něco, co je prostě společné dobro. Najít něco, kde je to win-win pro obě strany. A já tohle říkám s tím, že je to podle mě jeden z velkých systémových blokátorů toho, proč třeba ženy nechtějí tolik do politiky. Protože prostě tam, kde jeden jedno křeslo získá, tak ho druhý ztratí. A tohle si máme přiznat. A proto to vám jenom jako nabízím za sebe jako vysvětlení. Vlastně proto tak často ty politické debaty sklouzávají místo dialogu k té hodně velké kritice. Já jenom nabízím
koukněte se na to, jak byste to dělali vy, jestli vám přijde smysluplné čtyřnásobně protáhnout časy na rozhodování o pořadu jednání, jestli vám přijde smysluplné vést projevy, které jsou dlouhé 3, 4, 5, jednou i 7 hodin, jestli se tím vlastně dá něco říct. A tím si prostě dělejte názor na to, co je jako blokování z toho důvodu, aby to nevypadalo, že se nám něco podařilo a kde to je blokování, že to je smysluplné. Poslední věc, jaké rozhodnutí jsme třeba my za Piráty udělali v tom minulém období. My jsme viděli jako systémovou věc pro Českou republiku dva zákony, a sice nezávislost Rady České televize, nebo ne zákony, ale prostě důležité věci, co se hlasovaly v parlamentu, a potom to, aby se do dostavby Dukovan nezapojil Rosatom. A tam jsme věděli, že není možný dialog, že není možné vlastně vyjednat to, aby Rusko bylo uznáno jako strategické nebezpečí už v tom roce 2020. A proto jsme vlastně využili tu možnost těch dlouhých jednání na tyto dvě věci. Protože nám to přišlo strategické pro demokracii v České republice, aby do velikého jaderného projektu se nezapojilo Rusko a aby byla zachována nezávislá veřejnoprávní televize a rozhlas. Ale to si myslím, že je rozdílné rozhodnutí od toho blokovat úplně všecko téměř každý týden. Pane Zajíčku, vy se chcete pustit do vnitropolitické debaty. Já když jsem viděl, s kým jsem na panelu, tak jsem jako trošku zbystřil. A ještě, že budete sedět mezi nima. Je to součástí toho, čeho jsem se trošku obával, že bude jako na ping-pongu dívat se zleva doprava, ale chci jenom říct, že v rámci své jako současné inkarnace ředitele zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky musím říct, že prezident Petr Pavel tohle jako problém vnímá taky. A jestli si vybavíte, jedna z těch věcí, se kterými do toho šel do těch minimálně prvních 100 dní, bylo pokusit se usnadnit ten dialog mezi vládou a opozicí. Proběhla, musím říct, velmi pokledná a věcná debata, kdy tam u jednoho stolu seděli jak premiér Fiala, tak předseda Babiš, a že ta debata, samozřejmě kolegové i z vnitropolitického odboru u nás hledali téma, tak našli zahraniční politiku, na které je možné vést ten dialog. Já tady musím říct, že já jsem taky osobně přesvědčený o tom, že o některých věcech bychom samozřejmě měli vést dialog, ale je to směřování té země, o kterém by vlastně ten dialog úplně vést nemusel být veden, protože je to něco, co by nás mělo spojovat. Ať je to naše členství třeba v Severoatlantické alianci, základní principy i směrem k tomu, jak funguje, nebo co se týče prosperity a naše členství v Evropské unii, že to jsou věci, o kterých bychom měli vést debatu, jak to posouvat dál, ale ne takovou tu binární jedničky nebo nuly. Takže ano, rozhodně si myslím, že je potřeba ten dialog usnadňovat a hrát, pokud může, tak by to rád podpořil. Pane Juchelko, paní Richterová tady zmínila, že vy vedete podle vlády víc jako ty monology a delší monology. Vy jste zase tady mluvil o tom neproporčním zastoupení. Nevyžaduje to ale vlastně z obou stran možná trošku větší velkorysost a jako povznesení tady na to, jestli dva místopředsedové nebo pět, jestli 4 hodiny obstrukcí a jednání o pořadu, nebo 8, to je úplně jedno? Já souhlasím, určitě ano, takže... No proč se to neděje? No protože se nám neotevírají u mimořádných třeba schůzí sněmovny právě ta témata. Jo, to znamená, že vlastně vy pořád házíte hrách na zeď a vlastně se vám nedokáže dostat žádné odpovědi, která by k tomu dialogu a k té diskuzi vedla. Jo. Tak například u České televize jsme tu diskuzi vedli velmi dlouho, protože já jsem byl proti té malé novele zákona o České televizi, kdy vlastně vládní koalice se naopak snažila nějakým způsobem navýšit počet radních pro to, aby si mohla navolit svého generálního ředitele. Udělala to vlastně strategicky tak, aby to přesně inklinovalo k tomu datu, kdy se má generální ředitel volit. A já jsem byl strašně rád, že jsme došli právě ke
kompromisu toho, že účinnost toho zákona posuneme až po volbě generálního ředitele, kterým je teď pan Souček, právě proto, aby vládní koalice nemohla uzurpovat tu moc v rámci veřejnoprávního média České televize. Tady jsem za to strašně moc rád, protože od prvopočátku vidíme tu snahu ovlivňovat vládní koalicí Českou televizi. Když uvedu příklad, kdy my jsme například ze sněmovny v rámci nedialogu odešli za hlasování, tak bylo, že vládní koalice se poprvé po 30 letech naši demokracie odhlasovala veřejné hlasování o personálích, což byla právě volba 3 členů Rady České televize, právě protože se jim to 3x za sebou nepodařilo v tajné volbě, ale protože si potřebovali pohlídat ty své poslance, takže si odhlasovali volbu aklamací, aby navzájem potom mohli kontrolovat, kdo jak hlasoval. A toto byl můj první takový lakmusový papírek a upozornění mě osobně, protože Českou televizi mám rád, pocházím odtamtud, že se něco nebude dít v pořádku právě s veřejnoprávními médii, a potvrdilo se mi to tou malou novelou zákona o České televizi s Rosatomem. To samozřejmě já souhlasím, protože vláda Andreje Babiše předtím byla tou, která vyhostila všechny ruské diplomaty a tak dále. To si asi nemusíme připomínat. Takže my se na některých věcech zhodneme, ale na některých určitě ne. A to je přirozené, tomu rozumím, ta vstřícnost já ji očekávám právě jakoby od vládní koalice, abych nemusel 10x za sebou upozorňovat na to, že by se měl zvýšit rodičovský příspěvek, že už máme rok tuto novelu v systému poslanecké sněmovny, že tento bod bychom měli otevřít a diskutovat o něm. Rok mi trvalo, než jsem přiměl vládní koalici, aby otevřela v době energetické krize a totálního zvýšení cen pohonných hmot takzvaný příspěvek na mobilitu, který já jsem napsal a měl jsem ho už několik měsíců v poslanecké sněmovně. A všechny zdravotně handicapované drtily ceny pohonných hmot. A de facto jsem vždycky strašně moc u té vládní koalice narazil, která to prostě nechce projednávat, neschválila to a té diskusi zamezila. No, nechytili jste se ale vlastně do té mediální a marketingové pasti, že potom ty obstrukce musí gradovat a projevy musí být delší. Jako k čemu v rámci dialogu a toho naslouchání jsou 3, 4, 6 hodinové projevy s přednostním právem k pořadu schůze, když to tam vlastně ani nezaznívá? Já si myslím, že to je de facto k ničemu. Někteří mají pocit, že řekl si z toho... Řekl jste to na klubu, tady tuhle větu? Že si z toho třeba sestříhají nějaká videa. My jsme v tom minulém volebním období byli svědky toho, že tenkrát vládní koalice třeba blokovala 370 dnů zákon o EET. My jsme nikdy nedělali to, že bychom tam drželi zaměstnance sněmovny přes noc, aby se to udělalo rychle a tak dále. Těch 370 dnů jsme prostě vydrželi. Ta obstrukce například pana... Ale byl to jeden zákon a nebylo to non-stop? Byl to samozřejmě jeden zákon, který trval ale 370 dnů a ta obstrukce byla několika hodinové hlasování úplných zbytečností, 700 pozměňovacích návrhů obstrukčních současného pana ministra financí, tenkrát opozičního poslance. Čili jen, takže pardon, vlastně, abych tomu rozuměl, bylo to podle vás zbytečné a k ničemu a proto teď děláte to stejné? Protože ne. Je to zbytečné z toho důvodu, že když samozřejmě se to blokuje, tak se neprojednají třeba další důležitější věci, ale já, když vidím, prostě nemám tu odezvu v těch zásadních věcech, které se týkají prostě lidí a společnosti, a je to, dle mého názoru, jsou to marginální záležitosti, jako je rodičovský příspěvek nebo příspěvek na mobilitu nebo v tuto chvíli příspěvek na péči, což mám za zlé této vládě, protože opravdu dostala zdravotně postižené do velmi svízelné situace a bude trvat minimálně do června příštího roku, tak mi nezbývá nic jiného, než na to pořád upozorňovat a mít i já prostě velmi důrazné a dlouhé proslovy právě proto, abych přesvědčil tu vládní koalici, aby třeba někteří z nich, kteří mají to sociální svědomí té vlády, zvedli pro to ruku. Ale bohužel nikdo z těch poslanců ji nezvedne, protože všichni hlasují prostě tak, jak jim někdo řekne. Paní Richterová, nezasloužila by si opravdu i opozice větší velkorysost ze strany vlády? Vy jste se zeptal teďka na velkorysost. A já přemýšlím, jestli mám velkoryse přejít tu spoustu nepravd od pana Juchelky, anebo jestli na to můžu reagovat. No tak záleží, jak to pojmete vy. Určitě samozřejmě ano. Reagujte, pan Juchelka bude reagovat na vás a pan Zajíček vás pak rozsoudí.
pan Zajíček je diplomat, takže to bude to dopadne remízou. Jinak bych si to nedokázal ani představit, pane Zajíčku. Ono už je to možná slyšet v té volbě slov. Já se fakt snažím upozorňovat na to, že politika je v něčem prostě specifická, co se dialogu týče, a férově přiznat, že to má svoje nástrahy, které v jiných sférách života neblokujou tu úspěšnou domluvu. A myslím si, že to je prostě něco, co máme si říct, aby to nebyl slon v místnosti. A součástí toho je i to, že bohužel v politice obviňování a ostrá emočně zabarvená slova strašně fungují, ale je to dvojsečná zbraň. Takže když jste, pane Juchelko, použil třeba slovo uzurpovat si moc, tak to samozřejmě funguje, to je prostě strašný. Akorát ta změna, o kterou jde, o zapojení Senátu, je, že se vlastně přidali radní volení Senátem. Čili druhá komora českého parlamentu získala podíl na tom rozhodování, čím se rozložilo mezi ty dvě komory, což mně přijde prostě naprosto normální demokratický mechanismus, a i se změnila ta možnost rychlé destabilizace a rychlé změny, protože prostě ty dvě komory se teďka budou nějakým způsobem vyvažovat. A já jenom na tomhle chci říct, že za mě to je prostě naprosto rozumné a zdůrazňuji odevzdání určité části moci poslanecké sněmovny Senátu. Akorát to by tak nevyznělo, když by se říkalo, že vy jste prostě chtěli jiný termín a to za vás bylo klíčové. A proto se tam řekne uzurpovat si moc. A já jenom chci říct, že si zaprvé myslím, že to není pravda, že jsme chtěli systémově pojistit nezávislost veřejnoprávních médií do budoucna, aspoň to jsem chtěla já, to chtěli Piráti. A za druhý, že tímhle nadužíváním těch hodně emočně silných slov se vlastně pak zastírá podstata věci, že demokracie je často drobné vylepšování existujících mechanismů. Akorát to není tak sexy. A úplně stejně je dobré si připomenout i u těch dalších věcí, jak je to konkrétně. Že třeba, dám příklad, kterému dobře rozumím a který mě trápí úplně stejně jako pana Juchelku. To jsou lidi s těžkým zdravotním postižením, kteří v naší zemi nemají adekvátní míru podpory. A existují organizace, co na to upozorňují roky, a já bych chtěla pochválit, že máme občanskou společnost a aktivisty na tomto poli, protože prostě si myslím, že to je nezastupitelné a hrozně důležité, ale ti lidé roky nemají dostatek peněz, ale ani sociálních služeb na to, aby mohli žít samostatnější, plnohodnotný život. Říká se tomu pátý stupeň, aby vedle běžných 4 stupňů v péči, v příspěvku na péči, mohl být ještě ten pátý individualizovaný. A teďka řeknu tu větu. Já se jako hrozně omlouvám, rozumím. Ale nechci, abychom se teď tady pouštěli, že tady budete diskutovat o jednotlivých zákonech, já vám a jako, že půjdeme do té debaty, ale opravdu mě zajímá, jako pan Juchelka zmínil nějaké příklady toho, co mu třeba chybí jako za opozici, že by mělo být ve sněmovně, a mě prostě zajímá, proč vy to jako vláda neumožníte. Jo. A vracím se vlastně k té velkorysosti. Pardon. Ano. A já děkuju za vaši velkorysost, moc to vysvětlit, už je to jenom jedna věta. Já jsem to známe u politiku, jednu větu vždycky. Takže my jsme konečně zavedli vlastně sice zaprvé jenom dotační titul, ale právě směr k tomu pátému stupni. Tu větší podporu těm lidem, co jsou prostě s tak těžkým postižením, že potřebují extra podporu. Ale to se nikdy neuslyší, ať už ze strany pana Juchelky nebo dalších v opozici, že po 20 letech, kdy tady nic nebylo, jsme toto zavedli. No počkejte, není to součást toho dialogu, že tohle byste si měli právě vyříkávat, nevím, na výboru nebo prostě v kuloárech, že byste měli udělat kulatý stůl a vy byste si měla zeptat pana Juchelky, co potřebuje, co mu chybí, a naopak, že byste si právě takhle měli naslouchat? Já jsem jenom chtěla říct, že potom v tom dialogu, když jsou v něm zamlčované podstatné části pravdy, podstatné části toho, co se děje, tak za mě to prostě není potom pravdivé. No a k té velkorysosti? Neměla by být vláda velkorysejší k opozici? Nenabíháte si zase vy na vidle tím, že máte 108 a že opozice potom má na vás ten bič a říká, vy nám tady nedáváte prostě na pořad schůze naše zákony, my chceme mít také naše opoziční okénka. A to je ta druhá věc. Já nechci být nefér vůči kolegům, protože probíhá spousta jednání a jsem ráda, že prostě sedíme za těmi jednacími stoly a scházíme se.
Akorát tam je to i o tom, že například u některých těch návrhů se dá formulovat to téma velmi rozdílně. Buď velmi útočně, anebo tak, že to je právě ten společný zájem dojít k řešení. A už několikrát se stalo, že tam, kde my jsme se chtěli shodnout na tom kompromisnějším, méně útočném názvu, abychom to mohli také podpořit, tak bohužel to nebylo ze strany opozice přijaté. Já doufám, že tomu rozumíte. Je to prostě o tom, že je velice těžké hlasovat o něčem, co už přímo tím samým svým názvem je velmi agresivní vůči práci vás samotných a přitom tam byla snaha najít něco, co bychom mohli všichni podpořit. Pane Juchelko? Jo, já tady nechci jako do detailu, protože samozřejmě já Olgu Richterovou a její argumentaci znám a pozoruji už šestým rokem a ona nikdy neřekne samozřejmě to B. A například u té České televize je to samozřejmě, já souhlasím s tím, aby klidně to dělal Senát, ale tam šli o dva úplně jiné neuralgické, protože ďábel je skrytý v detailu, které vlastně... Nezabývejme se prosím těmi konkrétnostmi. A je to v pořádku, protože to dopadlo samozřejmě dobře, dopadlo to demokraticky, dopadlo to tak, jak jsme se potom domluvili se, koalice s opozicí. Ale ta snaha tady taková to byla a to nikdo té vládní koalici neodpáře. No a co se týká zdravotně postižených, tak samozřejmě my máme v programu, já osobně jsem se, abychom zařadili pátý stupeň příspěvku na péči, ten dotační titul, když se řekne to B, tak samozřejmě a udělali jste to minulé období? To jsme měli až teď, v tuto chvíli. Ale... Tak já jsem zvědavý, jak to uděláte v tuto chvíli vy, protože samozřejmě ono to zní strašně hezky, tak jak paní Olga Richterová mluví, ale ta realita je někde jinde. My nemůžeme čekat teď v tuto chvíli na to, až se zařadí pátý stupeň, což bude trvat strašně dlouhou dobu, protože ti lidé v tuto chvíli se svými životními náklady padají na pusu teď. Dobře, jo. Tak už se to rozbíhá. A trailer a na příští ještě, otázky Václava Moravce máme splněný, a politickou debatu máme splněnou, ale pane Zajíčko, obracím se na opět, vás. Opět chápu, proč jsem byl posazen mezi. Naprosto strategicky. Mezi, ale... Ne, ale mě jenom, pardon, mě zajímá, jestli z té evropské úrovně lze něco použít a využít na té domácí úrovni. Bylo by to hodně, mě to zrovna napadlo v debatě o tom, jako, jak, ta jak dialog může být bezbřehý anebo nebezbřehý. Já myslím, že nikdo nemůže ta jednání v Bruselu osočit z toho, že by nebyla demokratická, ale tam na každý bod i ministři v zásadě vědí, kolik mají času na to, aby pohovořili. To znamená, když máte bod jednoduchý v rámci bodu různé, máte minutu. Když má být politická debata, máte tři, když je to super politická debata, tak má každý ministr na vystoupení 3-4 minuty. Dávám to tady na zvážení. Je to hezký model. Samozřejmě jsou některé země, které mají geneticky zakódováno, že mluví ještě déle a od toho tam ten čas opravdu běží a v momentě, kdy překonáte ten limit, tak vám to tam začne blikat. Není to forma takových těch elektrošoků, aby ukončili svá vystoupení, ale je to tlak na to, aby se prostě vyjadřovali i politici střídměji. No a toto omezení podporuje dialog, anebo to sešněrovává dialog a omezuje diskuzi? Ne, vy máte vždycky možnost i jako zareagovat. Můžete si vzít slovo znova, pokud to nemá být jenom přednáška monologů, o kterém se tady bavíme, tak je tam vždycky prostor po tom úvodním kolečku a občas přerušení jednání, což bývají ty nejzajímavější fáze, kdy se začnou dít věci mimo kamery, možná zajímavé téma. Tady jsme slyšeli, když je to na kamery, co se děje, když to je na kamery a jestli vlastně kamery pomáhají dialogu anebo ne. To by byla zajímavá debata, ale nikdo tam tu debatu neomezuje. Máte sice prostor, ale vy máte prostor jít znova do dalšího kola. Takže když skutečně máte nějaký problém s tím, co řekl někdo jiný okolo toho stolu, tak se tam můžete vyjádřit. My máme dotaz v publiku a já než k vám dojdu, tak se ještě chci zeptat vás, jestli byste se někdo chtěli vyjádřit k tomu, jak na vás působí právě dialog mezi vládou a opozicí. Je tady někdo takový? Co si o tom myslíte, jestli to funguje nebo nefunguje? Jak to podle vás vypadá, dialog mezi vládou a opozicí? Je to podle vás v pořádku nebo byste něco změnila? No, mně přijde, že se pořád jenom dohadují. Děkuju, to je myslím vypovídající odpověď. Zeptám se ještě i tady vás, dialog mezi vládou a opozicí. Já bych asi souhlasil teda. S paní, že se jenom dohadují. No, slyšíte to.
Ještě tady za váma jdu, tady už jsem byl, tak za váma tady jdu. Dialog mezi vládou a opozicí? Podle mě je důležitý, protože pak zaznějí různá názory. Tak. Děkuju moc. Je tady ještě někdo, kdo by se chtěl vyjádřit k tomu dialogu mezi vládou a opozicí? Ano, ano, ano. Mně k tomu napadá jedna věc, i když to sleduju tady, že na začátku tady zaznělo to naslouchání a ta snaha pochopit, co ten druhý chce říct. A mám pocit, že v dialogu mezi vládou a opozicí tohle vůbec neprobíhá, že na obou dvou stranách je ta situace, já chci říct tohle a čekám, až na to budu mít ten svůj čas. Děkuju, děkuju, děkuju. A už se blížím tady k dotazu. Dobrý den, Lucie Buchtíková. Já na to vlastně navážu, na ty úvahy o tom, co vlastně je dialog. Mně proběhlo hlavou, že dialog není bitva, ale vlastně podstatou politiky je i střet ideí, kdy vy do těch diskuzí vstupujete s nějakými hodnotami a představami o tom, jak má fungovat společnost, čeho chcete dosáhnout, co se má změnit. A mě by zajímalo, jestli je dialog pro vás hodnota jako sama o sobě, o kterou je třeba v politice usilovat. A pokud ano, tak jestli máte nějaké konkrétní kroky v hlavě, jak k této hodnotě dospívat. Děkujeme moc. Krásná, ale náročná otázka. Kdo se chce ujmout první? Pane Juchelko. Já tady s tím samozřejmě jako velmi souhlasím, protože to dohadování, ono to vypadá, že se dohadujeme, ale je strašně důležité. Já jsem vyrůstal ještě v roce 89, kdy byla revoluce, jsem měl 13 let a už sám jsem vnímal, že samozřejmě ten dialog, když tam jako není, i to dohadování, vlastně ten střet, tak to potom vede k tomu, co jsme tady před rokem 89 prožívali. A já jsem naopak za to rád, že můžeme takhle se dohadovat, že můžeme mít tady tento střet, že se můžeme někdy dokonce i zhádat. Co se týče toho politického dialogu, tak tady nejsou jenom v tom politickém dialogu aktéři, ti samotní politici, ministři, poslanci, senátoři, pan prezident a tak dále, ale jsou v něm i další. Máme opravdu, máme třeba média, média jsou také součástí politického dialogu. Komentátoři političtí jsou taktéž součástí politického dialogu a ti politici nezůstávají imunní vůči třeba neziskovému sektoru, který je součástí toho politického dialogu. Různých skupin lidí, které vlastně ten politický dialog vytvářejí společně s těmi politiky. Není to jenom o politicích, je to o všech tedy těchto aktérech, kteří tu diskuzi vytvářejí a vytváří samozřejmě i tu společenskou atmosféru, která ve společnosti je. Děkuju. Paní Richtrová? Jo, já jsem hledala to konkrétní. Protože fakt, tohle si všichni uvědomujeme, že potřebujeme celou společnost. A jediné, co prostě si myslím, že je skutečně tou nějakou smůlou pro politiku v dnešní jako době velmi mediální, je to, že příliš mnoho toho času, který je omezený a nejcennější, je prostě skutečně věnováno tomu, že vzájemně chceme, a to si myslím, že jste tady viděli jako dobře, nebylo to nějak hraný, ale prostě chceme ukázat, co chybí v tom vyjádření toho druhého. A to proto, že prostě nakonec to rozhodnutí děláte každý sám, koho volíte, a je to prostě omezený počet. Jak jsem říkala, není tam ta možnost jakoby podpořit ten 100% konsenzus. A v tom si myslím, že fakt nástraha, kdy pan Juchelka říkal, můžeme se dohadovat a zhádat. Já jsem to zažila mockrát na uzavřených jednáních, kde ty kamery nebyly, že se povedlo se zhádat konstruktivně a najít to dobré řešení. Ale vlastně nikdy jsem to nezažila před kamerami, že by prostě díky té veřejné debatní bitvě, abych použila vaše slova, že to je nějaký druh názorového, myšlenkového, ale souboje, někdo změnil názor. Myslím, že to totiž hrozně těžké veřejně přiznat změnu názoru, že to fakt chce velkou vnitřní sílu to připustit a současně
že v tomhle jsme trošku jako na úrovni týmového sportu, kdy člověk je prostě součástí určitého týmu. Tak já jsem jenom chtěla zdůraznit tohle, že si myslím, že to prostě takhle dneska funguje. Já bych si přála, aby bylo co nejvíc těch příležitostí ta konstruktivní řešení společně hledat. Snažím se o to a vnímám, že kde to jde jako skvěle, je právě s odbornými sdruženími, s občanskou společností, nebo já dělám osobní newsletter, si lidi píšou, to zase funguje. Ale na sociálních sítích, když je to prostě veřejné, tak zase mám pocit, že si už spousta lidí připadá víc jako fanoušci určitého sportovního týmu. A že zase už to má charakter víc toho souboje, než toho hledání společného řešení. Strašně bych si přála, abychom to dokázali prolomit, ale mám dojem, jako by to bylo v lidské povaze, se vlastně spíš radikalizovat, než k tomu konsenzu docházet. A můžeme na to jako společnost i hodně doplatit. My se dostaneme i k těm sociálním sítím, ale pane Zajíčku, ještě mě zajímá na vás, jestli by vypadala jednání Evropské rady nebo Rady EU jinak, kdyby byla živě přenášena do televize. To bychom se na něčem nedohodli. To je v podstatě jako realistický obrázek toho, jak jednání probíhají. Když máte v Bruselu jednání, která jsou na legislativním základě, tak ta jednání jsou veřejná, to znamená, jsou zapnuty kamery, tak to skutečně probíhá. A teď se zapnou kamery, zmačkneme a všichni z vás se můžou na online stream podívat, co kdo říká. To se také často děje, ne, že bych teďka, kdybych se vás zeptal, já kdybych byl ve vaší roli, kdo se kdy díval na nějaké jednání ministrů pro zemědělství. A tak to tak... si vyzkoušejme, kdo se kdy díval na jednání rady ministrů. Jeden člověk, a vy jste to točil, ne, možná? Pardon? No, tak to se nepočítá, no. Tak nikdo. Jinak. Tak ne, jo. Dáma je fajnšmekr, ale... Pár fajnšmekrů. Počkejte, to se vás jdu zeptat. Vy jste se fakt dívala na jednání Rady ministrů zemědělství. Proč? Protože když jsem byla ve Štrasburku, tak jsme neměli 3 hodiny co dělat. To je fér. Takže jste se stal součástí Slow TV. To jsou vlastně památky a restaurace, já vám potom řeknu. Je to vyústění u určité jako celospolečenské, hlavně napříč Evropou, snahy o zvýšení transparentnosti. Já jsem v každém případě po zvýšení transparentnosti, ale pak mám tuhle tu praktickou zkušenost, že všichni ty ministři tam potom odvyprávějí slovo od slova tu instrukci, kterou mají. Skončí kolečko, vypínáme kamery a pak to začne. Pak začne zhlukování, ty ministři jdou jakoby do sebe, doslova začnou hádky, protože na kamery nemůžete na první dobrou rovnou přijít s nějakou jakoby ústupovou variantou. Tohle, kdyby se odehrávalo jako na kamery, tak opravdu se nedá dohodnout nic. Proto musí proběhnout ta jednání diplomatická i mezi ministry v těch kulárech. Zažil jsem mnoho jednání, kdy skutečně na sebe tam ti ministři jako řvou. A to je součást toho. Ale pak je na závěr nějaký, a to je součást toho dialogu. Na závěr je nějaké řešení, pod které se jako celek podepíšou a ti, kdo hlasoval tak nebo tak. A to se drží. A to je podle mě tím základem. Já se můžu vyhádat, co chci, ale na závěr akceptuji a budu uvádět do praxe to, na čem jsem se dohodl, přestože jsem se v tom úplně nenašel. A pak je to o umění vyjednávání, abych se v tom výsledném kompromisu našel, co to jde. Takže tolik na téma transparentnost a kamery. Ale ještě jsem si, když tady vidím i tuhletu debatu, a ta ještě bych řekl kultivovaná, tak vy máte 2 citáty, demokracie a dialog. Jeden máte TG a jeden máte od Jana Sokola. Shodou okolností jsme pan prezident řád TGM propůjčil Janu Sokolovi, ale tam v obou těch citátech je slovo hovor mezi rovnými. Účastníci se navzájem uznávají za rovné. To je to kouzlo, které by tam mělo být, aby to bylo skutečně o té věci a aby z toho dialogu i čišel respekt vůči pozici toho druhého. Tohle je aspoň moje zkušenost, pokud ukážete respekt vůči pozici toho druhého a začnete se argumentačně bavit a nenastupujete na to z pozice, já jsem velká země, co ty mluvíš, malá země, tohle to tam skutečně nenajdete a tam okolo toho stolu ten respekt a dialog mezi rovnými skutečně je. A to bychom si možná mohli umět přenést i sem. Pane poslanče, paní poslankyně.
To, o čem mluvil Jaroslav Zajíček vlastně před chvílí, neprospělo by tomu našemu vnitřnímu dialogu to, že by jednání sněmovny bylo vysíláno, já nevím, od 10 do 14, to by byl prostě přímý přenos, a pak by se vyply kamery a došlo by k tomu dohadování, tak jak to bývá na třeba evropských radách, kde jsou opravdu jenom premiéři a nesmí mít ani mobilní telefony mnohdy u sebe. Neprospělo by to té diskuzi ve finále? Vy byste si odbili ty svoje politické věci, pak by se vyplo a pak byste se domluvili. Takhle to funguje v pátek, do 14 hodin. Chcete všichni na víkend? Ano. A pak se kamery vypnou. Ne. Tam já mám pocit naopak, že ty kamery a nejsou samozřejmě v tom jako důležité v té sněmovně. Ale a dokonce to ani nevysílá. Dokonce to ani nevysílá, třeba nevím, Česká televize nevysílá celý průběh poslanecké sněmovny, vždycky si jenom vybere to, co je zhruba atraktivní. Proč by nevysílala pak jinak nic jiného? Že? Ale vysílá to samozřejmě sněmovna jako taková, můžete, a streamuje se to celé na 100%, a tam si člověk může i zpětně samozřejmě dohledat, jakým způsobem ten dialog nebo to koaličně opoziční pnutí vypadá. Ale pro mě je mnohdy jako důležité sdělit prostě samozřejmě i skrze tu kameru těm občanům svůj pohled na věc, svůj názor, proto to funguje takhle, aby si to člověk potom mohl zpětně klidně prostě pustit, pokud to nestihnul. Takhle fungují tiskové konference. Takže ty média jsou strašně v tom důležitá. Já tomu rozumím, ale nešlo by to v kratším čase? Jako to není umění říct myšlenku v 10 minutách a ne ve 4 hodinách? My jednáme o tom, že by se možná mohl změnit jednací řád od příštího volebního období, tak uvidíme, do jaké míry se najde ten konsenzus, ale já jsem naopak pro transparentnost. Nejsem proto, aby se někde za dveřma někde něco jako domluvilo, protože se to tam jako nějak došeptá. Naopak, já si myslím, že slyšet jasné názory v té sněmovně je velmi, velmi důležité a že to je opravdu jeden z velkých demokratických prvků a hodnot v demokracii. Paní Richterová, podle vás neprospělo by vypínání kamer a nějaké časové zarámování politické diskuze tomu dialogu? To jsou dvě různé věci. My jsme za Piráty chtěli změnu jednacího řádu už v minulém období, kdy jsme byli v opozici. Takže přejeme si ji dál. Máme nějaké konkrétní návrhy a právě to, jak nekonečné jsou ty debaty u nás, už není vlastně možné skoro v žádném jiném parlamentu, jehož vzor je hodný následování. Jsme v tom naprosto ojedinělí, že u nás můžou být ty debaty bez časového limitu, klidně těch 7 hodin. Vlastně jediným limitem je u nás fyzická schopnost to tam ustát. Já si myslím, že jste teďka, kdo pozorně poslouchal, slyšel větu, která mě přišla, že shrnuje to jádro pudla. Vy jste říkal, sdělit svůj pohled na věc, sdělit svůj názor. A to je ono. Prostě samozřejmě, že kamery jsou důležité v tom, aby člověk právě tuhle možnost měl, aby si pak každý mohl vybrat, ale je to, co jsem říkala před chvílí. Je hrozně těžké pak ten názor, co jsem sdělila, změnit. Hrozně těžké. Proto jenom chci upozornit na to, že tam, kde dojít konsenzu možné je, tak si myslím, že to je snazší způsobem, který umožní nějaká jednání, a nemyslím netransparentní, myslím prostě normální mezilidská jednání, kdy se vymezí to, co ten možný kompromis může být, možné setkání prostě mezi těmi dvěma názory. A potom, co musí být rozhodně vždycky transparentní, je ten náš proces, kdo co navrhuje, kdo za čím stojí. Aby nebyla vůbec rozmělněná odpovědnost, čí věc to je. To mimochodem v minulosti bylo velkou bolístkou v české politice a hodně se to zlepšilo. Vlastně nahráváme ty konkrétní pozměňovací návrhy, svým jménem to přednášíme. Tak to si myslím, že je hrozně důležité. Ale to, že když si každý z nás položí otázku, jak snadno se mi odvolává něco, co jsem řekla před větším množstvím lidí, jak snadno se mě prostě obhajuje něco, kde jsem prostě musela ustoupit. A je to v pořádku, to je dialog. Tak jakmile je to v té sféře veřejného, tak je to úplně jiná disciplína. A proto jenom upozorňuji, že nám to samozřejmě stěžuje tu možnost toho veřejného dosahování těch kompromisních řešení. V rámci dialogu tady máme další otázku z publika.
Jmenuji se Hana Vrátilová. Já mám, vy tady pořád mluvíte o kamerách. A vy jste tady padlo, kdo se díval na nějaké evropské. Víte vůbec, kdo vás třeba sleduje? Přenos té poslanecké sněmovny. Já totiž, máte možná nějaké průzkumy, já mám pocit, že se tam totiž dějí ty monology jako útočné, agresivní. A to zrovna já chápu, že je pro určité voliče, kteří chtějí, jo, ten jim to nám dál a tak dále. Ale já mám pocit, že zrovna ti to moc nesledují. Jestli máte, protože je ještě víc naštvete proti sobě. Ten agresivita, je to pořád dokola, jako když malý dítě začne dupat a nechce nic vyřešit. A to právě dost často odrazuje lidi, kteří jsou to ochotní sledovat. Já chápu, že to děláte na nějakých mítincích. Ale jestli jako si myslíte, že vám ty kamery pomůžou, to je můj dotaz, ale samozřejmě já nemám mediální nějaké informace, jak to děje. Děkuju. Děkuju moc. Víte, kdo vás sleduje, ty přenosy, ať už teda je to v televizi nebo na YouTube? Pane Juchelko, vy, ano, určitě průzkumy na to máte. No to nemáme právě. To já jsem jako neslyšel, že by byly nějaké průzkumy těch, kteří sledují tu poslaneckou sněmovnu. Jenom vím, že starší lidé strašně hodně píšou, to jsme teď jednali i na výboru pro mediální záležitosti do České televize, aby tak, jako bylo vždycky to jednání sněmovny bylo přenášeno českou televizí. To vím, že těm starším lidem chybí a volají potom, ale tam jde samozřejmě o to sdělení, protože ty kamery nejsou jenom to streamování v té sněmovně, ale jsou tam samozřejmě i novináři okolo, tak se to děje právě pro to sdělení těm občanům to, co já chci, protože vy jako média jste samozřejmě prostředníkem mezi těmi politiky, mezi vlastně jakoby kýmkoliv a těmi posluchači, diváky, čtenáři. Ale já s dovolením možná ještě i ten dotaz trošičku posunu, nevede to potom k tomu, že jako musíte být drsnější, agresivnější, razantnější, aby z toho právě pak šel udělat ten výstřižek prostě na Instagram, na TikTok, do sociálních sítí, a že z těch potom 4 hodin se ano, udělá minuta, která musí být teda fakt jako echt? Já sociální sítě používám opravdu velmi sporadicky, protože já sociální sítě opravdu nemám v lásce. Já si myslím, že to naopak k tomu dialogu ve společnosti nespěje, že to je opravdu jenom jakoby štěkání jeden na druhého, hlavně potom v těch diskuzích, takže já je používám jenom tak, že tam vždycky něco dám, nečtu nikdy žádné diskuze, na nic nereaguju, nečtu diskuze pod žádnými články a je mi strašně dobře, protože já prostě sociální sítě jako moc nemusím ani ale ty. Ale někteří vaši kolegové a kolegyně milují ty sociální sítě. Určitě, jako já vím, že prostě 199 asi poslanců kolem mě na tom frčí a ulítává, musí tam dávat ty jednoznačné. Já jsem myslel ve vašem klubu, že jsou tací. V našem klubu taky samozřejmě, jo. Takže říkám, že těch 199 poslanců asi jako ty sociální sítě miluje a pořád tam něco dává a snaží se tam jako natřít někoho a tak dále. Mě to vždycky, když se ke mně něco takového dostane, tak mě to strašně mrzí. Ale bohužel taková je doba, ty sociální sítě jsou asi gro komunikace v naší společnosti. Já to mám bohužel trošičku jinak. Já je prostě nemusím a snažím se je používat velmi málo a když, tak už se je snažím používat fakticky nebo něco, co mě tam skutečně jako v té politice naštve a vytočí, jako je třeba to neschválení příspěvku na péči. Paní Richtrová, k tomu dotazu, vy víte, ke komu mluvíte, když mluvíte v poslanecké sněmovně? Protože on opravdu navenek to může vypadat, jako že nemluvíte k sobě, jako vláda k opozici, opozice k vládě, že opravdu mluvíte navenek k těm kamerám. Tak já se hlavně snažím mluvit zodpovědně, aby, ať už to zapne kdokoliv, tak jsem ho třeba zbytečně nestrašila. A to, co prostě teďka tady se bavíme o dialogu, tak podle mě to trošku je potřeba si přenést do té reality, kdy vlastně Andrej Babiš tam bez problému nazve jiného člověka, lidskou bytost, té sněmovně nulou parazitem. To prostě se děje, že jo, na mítingu nazval prostě voliče jiných stran tak šílenou věcí, jako že je označil za fašisty a nacisty, což je naprosto nepřípustné z mého pohledu. Takže jsme v situaci, kdy já se tady snažím férově popisovat,
jak to diskuzní kolbiště funguje, ale jsou tady tací, kteří prostě naprosto bezskrupulózně děsí lidi, tváří se, jako by ostatní lidi byli nic. Prostě označit někoho za parazita, to je prostě za hmyz, to je naprosto strašný. A potom to vede k tomu, že tím jenom přispívají k dalšímu radikalizování a štěpení společnosti. A řeknu poslední příklad. Prostě v situaci, kdy vlastně před prezidentskými volbami fakt tým Andreje Babiše a on sám děsil válkou. Prostě lidi byli vyděšení způsobem, že se báli, že po zvolení současného prezidenta nastane mobilizace a odvádění lidí do války. Tak to je něco, kde prostě za mě jsme ve sféře, kdy už není vlastně možné věřit v to, že tam ještě bude s takovýmito lidmi, kteří používají takovéto metody, dialog, pokud se za to za A neomluví a za B nepřestanou takové metody používat. Pane Juchelko, nepřispívá hnutí ANO a konkrétně i Andrej Babiš, když tady byl zmíněný právě, k dekultivaci dialogu a k dekultivaci české politiky? Já osobně si myslím, že ne. Jo? Samozřejmě, že to musí vidět ti diváci a ti sami. Jo? Například, co se týká jako předvolebních průzkumů, tak naopak tato vládní koalice si myslím, že přispívá ona k tomu, že ten dialog moc nevede nejen s opozicí, ale ani s občany a že není schopná ani vysvětlovat ty kroky, které dělá. A vám to nevadí? Ta agresivita, ty urážky, prostě lhaní, jako očividně to, že popírá svoje slova. Samozřejmě, že mi to vadí. Vadí mi různé dezinformace, lži, jako já. Jo, Olga Richterová bude stát před soudem za to, že řekla lživou informaci ohledně jedné neziskovky, že bere pro ruské peníze. No tak to je, podali na ní prostě občanskoprávní žalobu. Jenom, pardon, já jsem se ptal na lži Andreje Babiše, to jsme si teď asi úplně nerozuměli. Ano, a jenom já říkám, že v tom nelítá jenom Andrej Babiš, samozřejmě, tady v těchto věcech, ale i všichni ostatní politici, kteří jsou agresivní k těm ostatním, tak nejsou jenom z vládní opozice, to je samozřejmě nesmysl. Jsou mnohdy i z vládní koalice a já můžu říct celou spoustu různých příkladů, kdy prostě to agresivní chování je z řad té vládní koalice a bylo třeba i vůči mně, jenom protože chci prosadit nějaký zákon. Takže já se domnívám, že ten střet v té poslanecké sněmovně v rámci koalice a vládní koalice a opozice je prostě přiměřený tomu, jak si voliči rozdali karty v té poslanecké sněmovně. A já naopak prostě chci přispívat já osobně ke kultivaci toho. Nevidím to ani někdy z řad vládní koalice, ani z řad opozice a bohužel těch několik příkladů, které tady klidně můžu uvést, také k tomu směřují. Není to jenom tak, že prostě Andrej Babiš, když si vezme mikrofon a hudruje tam, takže a máme z toho samozřejmě jako třeba blbý pocit, že nemluví v některých věcech nebo nedá ten pomyslný hřebíček na hlavičku. Ale naopak se domnívám, že mnohdy trefí ty věci skutečně jasně, přímočaře a nemá to zabaleno do takových krásných slov, jako někteří, které já osobně znám, ale ten jejich praktický politický život je úplně, úplně jiný. A to jsou mé zkušenosti. Protože ta přímočarost té politice taktéž hraje důležitou roli. Paní Richterová, vy jste chtěla reagovat a pan Zajíček vás potom zase z Empireu to dáme zpátky. Paní Richterová. Jenom potřebuji zareagovat, protože zase tady máme něco, kde je velmi těžké si nevšimnout, že to je prostě přímý útok v situaci, kdy se bavíme o dialogu. Já jsem člověk, který se velmi zasazuje o právní stát, proto já osobně využívám nástroje právního státu, když například Nela Lisková, což je paní spojovaná s Ruskem, o mě šířila naprostou lež a dezinformaci a nedalo se jí vysvětlit, že to má smazat a stáhnout. Tak jsem šla do časové investice soudu, který jsem vyhrála. Pak je spousta lidí, s kterými se snažím komunikovat a věci, které jsou lživé a manipulační, stáhnou. Andrej Babiš se několikrát musel omluvit
řadě lidem, stejně tak Pirátům, musel smazat tweet, který sugeroval věci, co nebyly pravda a týkal se nás. Takže je to prostě soudně odsouzený lhář. A naopak, co teďka jste řekl vy, pane Juchelko, bylo velmi nepravdivé. Nástroje právního státu samozřejmě má právo používat každý, to je naprosto správně. Akorát v situaci, kdy já jsem položila určitou otázku jedné organizaci, a sice organizaci, která jaksi je v názorové opozici proti tomu, co třeba my prosazujeme ohledně stejnopohlavního manželství a rovného přístupu k právům pro všechny, kteří mají stejné povinnosti v této zemi, tak je něco, co se ta otázka nelíbila, ale je mi teď podsouváno, jako kdybych řekla něco, co jsem neřekla. Bylo to tak i ve vašem vyjádření, mě to je velmi nepříjemné, protože já se tady nechci z dialogu dostat k tématu hádání, ale prostě když je mi podsouváno něco, co jsem neřekla, tak prosím, už to nikdy neopakujte, už jsem vám to říkala, že tak to není. Reagovala jsem na to už několikrát i ve sněmovně, i tady. Samozřejmě, že vím, že to je organizace vám názorově blízká, to chápu, že jim budete víc fandit než mě v téhle otázce, to je v pořádku, ale není v pořádku říkat lži. Lži nejsou názor. Přesně tak, a za to budete před soudem. Pane Zajíčku, není ta politika na té národní úrovni jako příliš zahlcena emocemi a právě možná tím, že se dělíme do těch bublin a že fandíme tomu či onomu týmu a že možná v té diplomacii a v té nadnárodní úrovni tohle takhle jako není a takhle nefunguje? Jak vy to vnímáte? Teď se otevřel téma, na který se asi taky těším, a to je jako role sociálních médií a dialogu jako takovýho. Zase jenom i současný průběh té debaty svědčí o tom, že prostě to není jenom souboj argumentů. Zase nechci Brusel idealizovat, to rozhodně ne, kor v téhle zemi. Ale tam je to skutečně o souboji argumentů, tam do věcných, jako do invektiv se jako nezasahuje. Tam je to o tom, zda přesvědčíte o svém názoru a ve spolupráci s jinými o tom, že vy na tenhle ten jako návrh máte tenhle názor. A je to o tom, jak to podáte, je to o tom, jaké máte argumenty a jestli se dokážete sehnat partnery. A nic dalšího tam není. To znamená, já chci jenom říct, že jako slovo kompromis na jako unijní půdě není vnímáno jako slabost. A já mám někdy dojem, že tady už na začátku, nejen argumentačně, ale mírou agresivity se sami dostáváme, nebo obě ty strany, nebo více těch stran se dostává do pozic, ze kterých se strašně špatně ustupuje. Vy musíte, pokud se chcete dohodnout, a to je asi to, co by tam mělo být, pokud se chcete dohodnout, tak nemůžete vystoupit úplně radikálně s nějakou jako pozicí, pokud se chcete skutečně dohodnout, protože pak se sám zakopete do díry, ze které se obtížně dostanete. Takže to umění toho kompromisu je věc, která předpokládá, že budu jako úderný, jasný, ale nebudu agresivní, nebudu toho vtahovat jako osobní invektivy, protože to potom tu debatu v podstatě diskvalifikuje a ten finální kompromis se hledá mnohem obtížněji. A sociální sítě k tomu, jak víme, asi přispívají, protože ty algoritmy nás trošku ženou do těch emocí, ženou nás do toho, že chceme mít ten vztek, chceme mít tu zlost, chceme se uzavírat do těch bublin, chce nechce. A to umění je z tohohle toho jako vystoupit a chtít si poslechnout toho druhého. Ale pokud se chci dohodnout, to je na začátku to nejdůležitější. No ale jde to? Nejsme vlastně obecně na těch národních úrovních, a teď zase nebičujeme se jenom nás v České republice, podívejme se i do zahraničí, jak to vypadá, nevím, v Británii, v Americe, ve Spojených státech. Jako není ta doba prostě taková, že opravdu ty emoce se musí hrotit na tu maximální možnou míru, aby z toho potom byl nějaký výsledek? No tak to je pak i roli těch médií jako takových. O tom, že jsme se někde dohodli a že jsme spolu souhlasili, on si to v podstatě nikdo moc nepřečte. A takhle jsme v tuhle chvíli i nastavení. Když budete mít výsledek, ano, jednání proběhlo věcně, dobře a nakonec jsme se dohodli, tak to v podstatě nikoho extra nezajímá a sami jsme se do toho dostali, že jako nás zajímá ten střet jako takový. A myslím si, že i jako současný prezident chce
se pomoci tomuhle tomu jako změnit, jednak tím, jakým způsobem ta debata a diskuze je vedená, jakým způsobem je vedená, s jakým tónem a se snahou skutečně spíš se snažit ty propasti přemostěvat, než přispívat, než retoricky říkat, že chci na pomoc a pak vyjádřit tak silný názor, který spíš tu společnost ještě zakopává. To znamená, rolí pana prezidenta, tak jak já ji vnímám, je skutečně být nad tímhle a vyvodit z toho jako závěr, který i pro občana bude jako srozumitelný, hmatatelný a nepovede k té polarizaci, která je ve střednědlouhém horizontu v podstatě vražedná pro jakoukoliv společnost. Ale může tuhle roli sehrát přímo volený prezident, který shodou okolností kandidoval proti předsedovi opozičního hnutí? Jako není už tímhle vlastně diskvalifikován, že prostě ta druhá část veřejnosti ho prostě nebude brát, protože to je kandidát z toho druhého tábora? Tak určitě se v kanceláři prezidenta republiky nekoukáme na procenta, jaká je popularita kdo koho. Úspěšnost prezidenta se také hodnotí velmi obtížně. Z mého pohledu by to mělo být o tom, že ten národ jako takový má nějakou svoji identitu a sice debatuje, ale debatuje kultivovaně a s cílem najít skutečně ten nejvyšší společný a ne ten nejnižší společný jmenovat. Děkuju. Měli jsme dotaz tady ve druhé řadě, nebo ve třetí řadě. Tak, slyšíme se, neslyšíme? Už. Nefungujeme, tak ještě zkusíme druhý mikrofon. A ten svítí, ten fungovat bude. Bob Flieder, dobrý den. Hodinu a půl pozorně poslouchám tuto diskusi. Dovolte mi dva stručné postřehy a nakonec toho druhého jeden konkrétní dotaz. První postřeh. Zdá se mi, že tato debata ukazuje to, jaké možnosti má Brusel, abych to jednoduše řekl, v určité kultivaci vnitrostátní politiky. To znamená, pro mě z toho plyne taková chvála Bruselu, na který je často nadáváno. A druhý postřeh, zdá se mi, že má-li v té vnitrostátní politice probíhat mezi jednotlivými partajemi skutečně dialog, tak je dobré se dívat, jak ten dialog probíhá uvnitř samotných partají. My tady máme zástupkyni Pirátů a zástupce hnutí ANO. Já jako volič mohu sledovat nějaký vnitrostranický dialog mezi Piráty, a jak poslouchám paní Richterovou, tak mám pocit, že to, že se uvnitř té strany nějakým způsobem snaží dohodnout, že se třeba hádají uvnitř té strany, tak se učí tomu dialogu a má to potom zřejmě blahodárný vliv pro ten dialog mezi partajemi. Co se týká hnutí ANO, tam já jako volič vlastně žádný dialog nevidím. Mám pocit, že to je hnutí jednoho muže, kterému se podřizuje úplně všechno. Třeba se mýlím. A proto bych rád položil dotaz panu Juchelkovi, jestli by mohl v pár větách říct, jak probíhá vnitrostranický dialog uvnitř hnutí ANO, a jestli by mohl jmenovat aspoň jeden případ, kdy třeba jeho názor převážil a kdy svým názorem přesvědčil Andreje Babiše k tomu, aby on změnil svůj názor. Děkuji. Děkujeme moc. Potom jenom poprosím, byl dotaz úplně v poslední řadě, jestli můžu poprosit. Děkuju. Prosím. Tak my máme svůj vnitřní dialog jako poslanecký klub vždycky strašně dlouhý, několik hodin, kdy se de facto přeme o různých podporách jednotlivých zákonů. Potom samozřejmě máme vnitřní dialog v rámci celé organizace hnutí ANO od místních, oblastních, krajských buněk a tak dále, kde normálně hlasujeme a volíme si, já nevím, krajské předsednictvo, oblastní předsednictvo, místní předsednictvo a tak dále v klasických volbách. Máme klasické primáře,
primárky, které potom vyvedou nahoru ty lidi, kteří kandidují v jednotlivých volbách, ať už je to do kraje, do poslanecké sněmovny, nebo do voleb u místních samospráv a tak dále. Takže ten dialog tam probíhá a my s Andrejem Babišem diskutujeme celou řadu věcí, protože on je součástí poslaneckého klubu Hnutí ANO, je tam pravidelně na těch setkáních, takže normálně spolu prostě vedeme dialog o jednotlivých a konkrétních zákonech. Ale nyní mým cílem přesvědčit ho o nějaké své pravdě nebo nějakém svém pohledu na věc, protože v drtivé většině v té oblasti sociální ho máme společný. A jak se dá vést dialog ve straně, která jako má silnou pozici předsedy? Jako Andrej Babiš mívá 90 a více procent ve volbách, nemívá protikandidáty, když je volba předsedy, financoval nebo půjčil peníze Hnutí ANO, víme prostě, jako kde Hnutí ANO sídlí a tak dále. Je to jako zdravé fungování politické strany, respektive hnutí podle vás, anebo to směřuje k tomu, na co směřoval ten dotaz, že můžete být vnímáni jako hnutí jednoho muže? Ano, my se to snažíme nějakým způsobem rozbourat, protože takhle to skutečně není a chápu, že ten obraz toho Hnutí ANO je takový, ale já nevím, spousta různých jiných předsedů jiných stran, jo, tuším, že teď naposledy v ODS-ce měla dokonce pan premiér Fiala měl více v těch primárkách, když kandidoval na předsedu ODS, více procent než Andrej Babiš před těmi 4 lety nebo 2 lety, tuším, kdy se předsedou stal, ale je to skutečně nejsilnější postava v české politice, takže určitě pokud bude kandidovat dále na předsedu a rozhodne se tak, což bude v únoru a přemýšlí o tom, tak určitě dostane podle mě zase a vyhraje drtivou většinu hlasů. Dá se opravdu vést dialog uvnitř Hnutí ANO? Není to tak, ano, my ho vedeme. Jak řekne Andrej Babiš, tak to bude. Ty jsme ho vedli, například jsme měli programovou konferenci, která byla před 14 dny, před 3 týdny jsme vedli dialog, kdy se setkalo Hnutí ANO v rámci starostů, primátorů, hejtmanů, poslanců, senátorů. Tam se taktéž vedl dialog o dalším směřování Hnutí ANO. Takže ten dialog se vede, bohužel tady vidíme i na tom dotazu, že skutečně ta média to razí tady tímto způsobem jako hnutí jednoho muže, přičemž máme šéfovou poslaneckého klubu Alenu Schillerovou, která není Andrejem Babišem, a třeba předsedu naší stínové lepší vlády Karla Havlíčka, který taktéž není Andrejem Babišem. Takže tam de facto ten dialog samozřejmě probíhá na různých úrovních, včetně například té stínové vlády. Jestli ten rozdíl není v tom, že opravdu Andrej Babiš vlastní ochrannou známku, prostě financoval Hnutí ANO, je tam propojení, účetní závěrky byly prostě podobné, s Agrofertem, ve mohl zasahovat. Ne, že to problém jakoby není, že to je jenom zástupný problém pravděpodobně pro média. Myslím si, že to skutečně takto vypadá, ale ten vnitřní život toho Hnutí ANO je úplně odlišný, než tak, jak ho popisují média. Nejste v rámci Pirátů vlastně opačný extrém, že zase u vás člověk nemá někdy pocit, že ví, co říkáte, že jste teď, a to neberte prosím zle, jako tak vnitřně jako nastavení, máte vaše referenda, vaše fóra, a pro nás i třeba jako pro média je mnohdy složité vidět, jestli je to názor prostě Pirátů nebo ne, pak se různě jako odvoláváte v těch referendech a vedete vlastně tu diskuzi až takhle. Nemůže to být vlastně někdy až jako ne dialog, ale anarchie? To dobré je, že se to u nás může každý zkontrolovat. Takže to, co si myslím, že je fakt vidět, že ta živá vnitrostranická diskuze je prostě do nějaké míry přístupná, zdůrazňuji. Máme spoustu věcí samozřejmě také uzavřených, ale ta míra otevřenosti je, myslím, nezvyklá na české politické scéně. My jsme se teďka bavili jakoby hypoteticky o tom, jestli Hnutí ANO je hnutí jednoho muže. Já myslím, že ta ochranná známka je skvělý příklad. A sice, že to je prostě majetek. Je to pan majitel, je to šéf. A proč, ale pardon, ale vraťme proč se to jako je pak přehlednější? Vraťme se k Pirátům, protože u vás mě zajímá, jestli
a teď to nechci jako zvulgarizovat, neberte to zle, ale jako jestli nejste vlastně pytel blech, jestli víme u vás, co si myslet a co si myslíte, protože váš předseda zase jako velmi často v médiích musí vysvětlovat, toto je prostě jednotlivý názor nějakého řadového člena, členky a víme prostě, jak často u vás dochází k odchodům z vlády a k odvoláváním nebo výzvám k odvolávání ministrů a teď je situace kolem pana Michálka a podobně. Protože máme živou vnitrostranickou demokracii. A to, co tady bylo reflektováno panem tazatelem před chvílí, je, že já jsem celou dobu téhle debaty nezastírala, že to je práce, že to je úsilí, že to prostě vyžaduje, ano, velkou spoustu času a jakési osobní vnitřní sebekázně. Prostě člověk ví, že může být přehlasován, že něco může dopadnout proti jeho představám. Tak to je prostě život. Snažím se, vysvětluju a když to rozhodnutí, to je i ten případ Bruselu, je jiné, tak ho prostě respektuju, protože to je společné rozhodnutí. To, co je podle mě z hlediska odolnosti demokracie obecně důležité, je, jaká jsou práva členů v politických stranách. Prostě bez politických stran demokracie nejde. A je jedna věc, která je trošku, si myslím, rizikem, a sice, že vlastně spousta lidí schopných, aktivních, se zájmem o veřejné dění se angažovat nechce. Takže to, co já bych řekla, že by bylo velkou pomocí, aby ten, koho to táhne do veřejného života, si vybral stranu a angažoval se v ní a viděl na vlastní oči, jak je tam skrz tu vnitrostranickou demokracii možné se zapojit. U nás to specifikum, na které se vy ptáte, je, že v hlasováních, které se týkají všech členů, například to byl ten vstup do vlády, tak tam se vyjadřovali všichni členové, asi 80% ho podpořili. Příklad. Co na tom chci ukázat je, že v té vnitrostranické demokracii máme velká práva pro jednotlivce, ale potom si myslím, že jsme velmi čitelní třeba v tom, jak vystupujeme jako poslanecký klub, ministři, a že když si to srovnáme, ten tým, který je v těch exekutivních pozicích, takže je prostě velmi čitelný. Nezastírám, že demokracie je pracná a ta vnitřní, stranická, prostě vyžaduje spoustu času a úsilí. Ale kdyby to někoho táhlo, tak doporučuji. Jste čitelní, protože asi víte, na co narážím, prostě i kdy vy jste jako vedení museli vysvětlovat nějaké, jako řekněme, extrémnější názory, nebo když byly výzvy směrem k panu ministru Blažkovi, váš pan předseda se pak sešel s panem premiérem, ale výsledek žádný. Jako to je čitelnost? To je srozumitelnost? Takže to jsou dvě otázky. K té druhé, tam jsme prostě dali najevo jasný postoj, že nám záleží na důvěře v to, že prostě spravedlnost platí pro všechny stejně a chtěli jsme, ať to je jasné, že nám záleží na důvěryhodnosti celé vlády. Ta druhá věc, respektive první, na kterou jste se ptal, my jsme právě po těch vnitřních diskuzích dospěli i k doplnění stanov teďka v září, takže právě v zájmu čitelnosti některé hodnoty jsme ještě rozšířili, ukotvili, takže koho by to zajímalo, tak prostě tohle zpřesňování probíhá klasickým způsobem, který vám může znít. Co by mě zajímalo, kolik lidem to zní jako strašná nuda, doplnění stanov o hodnotová východiska. Pro mě to je prostě hrozně důležité, jsme si to vydiskutovali a máme to schválené a zmodernizované. Pane Zajíčku, když byl ten dotaz k dialogu uvnitř partají, jak se vede dialog uvnitř prezidentské kanceláře? Tak musím z osobní zkušenosti říct, že jako dnes a denně, každý den, my máme vnitřně i na odboru zahraničním tým, který teďka už je zkompletován na celou řadu věcí, různé názory, které si jako skutečně vyříkáváme, zabere to někdy víc času na první pohled, ale pak máme nějakou pozici. No a pak se to samozřejmě střetá se světem domácím, střetá se to se světem bezpečnostním, střetá se to se světem mediálním a z toho pak ta výsledná jako pozice je taky vlastně někdy jako kompromisem. Takže to je debata, to je ten dialog, který my tam máme, můžu vám to z vlastní zkušenosti říct skutečně každý den. A to, proč je tohle všechno důležité, dám tomu zase ten jakoby vnější rozměr, je to o důvěryhodnosti té země potom. Je to o tom, že
jste čitelný pro partnery. Zažil jsem v minulosti, že přijel jeden ministr, řekl A, pak přijel za 14 dní druhý ministr, řekl B, a bylo to úplně něco jiného, skoro si to protiřečilo. A to si myslím, že je věc, na které je potřeba pracovat, protože pak nejste pro jako kohokoliv, kdo nesleduje domácí politiku tak pečlivě, obtížně čitelným, a tím pádem máte menší vliv. Takže to je takový jako obecný princip, a proto říkám, že u těch důležitých věcí je nutno jako debatovat, ale držet je a neměnit je, protože to je součástí etosu té dané země. My jsme dlouhodobě měli lidská práva jako téma a stejně přišlo období, kdy jsme si sami zpochybnili otázku lidských práv, do jaké míry chceme se zasazovat do jejich prosazování. A teď jsme se k tomu, myslím, nějak jako vrátili, snažíme se k tomu vrátit. To je něco, když se zeptáte, a každý bychom si mohli položit otázku, když jedete do zahraničí, co si představí pod jako pojmem Česko. Já říkám, každý jsme diplomatem, každý jsme velvyslancem své vlastní země, protože cokoliv, kde říkáme, tak o tom si každý udělá obrázek o nás jako takových. Takže když ta debata je věcná, argumentační, kultivovaná, a pak je výsledek, který nespochybňuje to základní hodnotové, a teďka i všechny ty války směřují k tomu, že hodnoty nejsou jenom nějaká fráze, tak potom můžete hrát i jako vyšší ligu. Ale na to musí být nějaký, chtěl bych říct, celospolečenský konsenzus, ke kterému nepřispívá, jak říkám, když se jako ostrakizujeme navzájem. No a probíhá ten dialog jako uvnitř, co se týče chodu prezidentské kanceláře, protože četli jsme o personálních změnách, o odchodech, o nějakém jako politickém boji o moc uvnitř prezidentské kanceláře. Tak jak to vypadá uvnitř prezidentské kanceláře? Bojujete tam o moc? No, hra o trůny to jako není. Já se snažím hlídat si své zahraniční odbor. Jak jsem už několikrát říkal, jsem našel v personálně poměrně početně zbědovaném stavu, takže jsme to tam budovali od nuly. A samozřejmě mezilidské vztahy a to, jakým způsobem si týmy sedají, tak je to na delší období. Takže to je tak asi, co bych k tomu v tuhle chvíli řekl. Já jsem dlouhodobě byl vždycky někým, možná i z titulu své funkce, kdo se snažil jakoby přemosťovat i rozdílné názory a snažit se jako aktivně komunikovat se všemi, kdo jsou v tom týmu, protože i ty dílčí věci samozřejmě, které se dějí, tak ten tým nebo ten umělecký dojem potom oslabují, což já osobně poměrně jako nesu citlivě, ale to je tak asi maximum, co bych k tomu v tuhle chvíli řekl. Máme dotaz v poslední řadě, nebo v předposlední řadě? Dobrý den, Martina Břeňová, nadace LSF. Já vlastně chci ještě navázat na tu formu toho dialogu na půdě sněmovny, protože mi samozřejmě přijde, že demokratický sněm je nějaký privilegium, který je důležitý si udržet, zvlášť ten dialog je kvalitní. Ale měla jsem v květnu poměrně zajímavou zkušenost, kdy jsem byla na jednání Senátu v Denveru, což bylo ve státě Colorado. A když jsem přišla do toho sálu, tak tam probíhaly obstrukce republikánů a probíhalo to formou strojového čtení umělé inteligence. To znamená, že tam několik hodin všichni seděli, běželi tam obstrukce do prostoru a byl to samozřejmě jeden dlouhý strojový monolog. Já jsem si říkala v tu chvíli, že jsem hrozně ráda, že tohle nám zatím jednací řád neumožňuje. My samozřejmě ty strojové monology tam pořád prostřednictvím živých lidí, jako je pan Babiš, pan Okamura, máme. Ale vlastně by mě zajímalo, jestli už tohleto se dostalo někdy vůbec na stůl ve sněmovně, jestli nám taky hrozí, že ty monology převezme umělá inteligence. Děkuju. No, tak děkujeme za tip teď. Už úplně vidím příští týden, o čem se bude jednat uvnitř poslaneckých klubů. Pan Juchelka to navrhne. A to probíhá tak, že oni tam dají... To mě zajímá, jo? Že oni dají jako přes ten mikrofon počítač a ten to čte, jo? Zajímavé. Ne, to si myslím, že určitě samozřejmě nehrozí. My se opravdu jakoby snažíme jako vycizelovat a změnit ten jednací řád. Uvidíme, jak ta diskuze dopadne, jo? Protože samozřejmě, jak říkala Olga Richterová, tak ty časy toho neomezeného řečnění tak skutečně jsou specifické pro Českou republiku a pro český parlament. Takže uvidíme, jak to dopadne. Já si myslím, že dobře, ale od samozřejmě dalšího volebního období, protože
tuto chvíli jako je nemožné, aby se uprostřed poslanecké sněmovny po dvou letech změnila pravidla fungování. Takže určitě umělá inteligence do sněmovny doufám nepatří. Paní rektorová, vám by se to hodilo, ne? Když máte jenom 4 poslance, to by byla výpomoc umělá inteligence, kdyby za vás mohla řečnit ve sněmovně. My máme nejlepší poměrce na výkon na klub. Dobře, tak uvidíme, takže umělá inteligence zatím ve sněmovně ne. Tak to je dobré ujištění. Máme dotaz? Ano, pánu. Možná k vám doputoval ten nefungující mikrofon. Už se slyšíme. Už ho mám, děkuju. My jsme v současné situaci v nelehké jako době. Vládní koalice navrhuje balíček. Ten balíček má několik desítek opatření. A myslím si, že běžný volič, byť i přemýšlivý, se v nich nevyzná. Já osobně i třeba s některými jako nesouhlasím. A chci říci, že já bych jako opravdu uvítal, kdyby tady byla opozice, která, když si ji poslechnu v televizi, tak mě vysvětlí, proč s něčím nesouhlasí. A bude to mít nějaký racionální jádro. A budu mít pocit, že té opozici nejde o to jenom populisticky prostě lovit nějaký nepřemýšlivý lidi, ale prostě ona mi usnadní, protože já k tomu nemám kapacitu těm věcem rozumět. A jenom bych chtěl panu Michalkovi říci, že mě bylo příjemné, když jste tady otevřel nějaké sociální dávky a podobně, ale jako já jsem člověk, který se o politiku zajímá a mám paměť a jenom by bylo dobré, abyste věděl, že jako potom, když jste v nějakém dresu člověka, který je pozitivně lustrovaný agent STB, je komunista a prezidentovi vyčítá, že je komunista, podpoříte v předvolebním boji Fica, tak já prostě to, já to vypínám. Pro mě to vůbec, za prvé to není vůbec věrohodný a za druhý, prostě tam nejsou vůbec ty přístupy a informace, ve které by mě byly přínosné. Jako. Takže já bych to jenom zakončil, jestli třeba si nemyslíte, že by tato země nepotřebuje další populistický období, ale tato země potřebuje opravdu opozici. A já sama souhlasím, protože to byla asi otázka na mě. Pardon, že to byla otázka na mě, předpokládám. Vy se samozřejmě takhle, a je to v pořádku, že to vypínáte, protože někteří to třeba nevypínají a o tom to je, o diskuzi, o té demokracii, že de facto vám třeba tady toto nevyhovuje, tak skutečně se přikloníte k někomu jinému, tak jako někomu vyhovuje to, jakým způsobem třeba konkrétně konsolidační balíček, který předevčírem tuším prošel Senátem 53 hlasy, vysvětluje. Takže někomu to je blízké, někomu určitě jakoby ne a to je úplně, ale úplně v pořádku. Takže za mě já se snažím fakticky a konstruktivně vysvětlovat jednotlivé body nejen konsolidačního balíčku, ale dle mého názoru i velmi nešťastné takzvané penzijní reformy nebo úpravy penzijních parametrů a tak dále. Takže ode mě, já se o to snažím se být, tak jak říkáte, faktický, věcný a vysvětlovat to. Pokud se mi to nedaří, tak zkusím sešlápnout ještě trošičku více plyn, ale pokud samozřejmě jsou tady různé politické proudy a směry, tak za mě jenom dobře. Já hlavně se nechci vracet před rok 89. Já jsem ještě myslel, jestli se nedoptáte, pane Juchelky, jestli neplánuje změnit dres, když to jste takhle jako mluvil v kontextu. Ne, to neplánuju. Neplánujete. No a paní Richterová, možná ještě i otázka na vás doplňující. Řekla byste, že vám jako vládě se daří vést dialog s občany a vysvětlovat jim, co děláte a proč to děláte? Já myslím, že tam jsou určitě rezervy. To prostě je tak. Ale současně vím, že mnozí dělají, co umí nejlepšího. A já osobně vidím, co všechno jsme dokázali, co se nepodařilo v té minulosti, jo, v těch minulých obdobích. Kde, a
Já teďka přemýšlím, jak to ve vztahu k tomu dialogu pojmout, protože zase bude, že jo, pan Juchelka reagovat. A co se týče konkrétních věcí, kterým se dlouhodobě věnuju, tak dám prostě tenhle jeden příklad a na tom to ukážu. Slevy na jízdném pro lidi s plným invalidním důchodem. Myslím, že je pro všechny z nás v sále jasné, že to dává smysl, že invalidní důchody nejsou dost vysoké a slevy na jízdném pro tyto lidi můžou být obrovskou pomocí. U nás nefungovaly do doby před rokem a čtvrt pro všechny. Desítky tisíc z těch, kteří měli přiznaný plný třetí ten stupeň té invalidity, tak neměli nárok na ty slevy na jízdném ve vlacích, v autobusech, té veřejné hromadné dopravě. Můžete se ptát, jak je to možné. My jsme totiž země, která neumí pomoct těm, co to potřebují nejvíc, ale řeší prostě věci buď jakoby trošku hodně plošně, všem trošku, ale těm, kteří potřebují fakt výraznější pomoc, to pak nestačí, ale v té státní kase se pak nedostává. Já jsem tady tuhle tu věc, těch slev pro všechny tyhle potřebný, řešila za minulé vlády, nepovedlo se s tím pohnout ani opíť, ani trošku. Takže na začátku, když jsme tady byli zvoleni, bylo jasné, že máme většinu, se mohla obejít Martina Kupku jako současného ministra dopravy. Ten řekl, že mu to dává smysl. A těch, to jsou odhady, ale zhruba 70 tisíc lidí, co předtím ten nárok nemělo, ho teď má. A to je přesně druh věci, která vás nedostane na titulky. Je to vlastně konsenzuální, není to žádný spor, ale je to vyřešení něčeho, co tady bylo 25 let špatně. A takhle se snažíme postupovat v řadě oblastí toho, co zodpovědné vládnutí obnáší. No, ale obecně, když se podívám na čísla z října CVVM, tak důvěra ve vládu byla 25% a jen 2% respondentů podle tohoto průzkumu rozhodně důvěřovala vládě. Selháváte v tom dialogu, v té komunikaci s lidmi, v tom vysvětlování? Nebo co děláte špatně, že ta čísla? Já vím, že teď budete zpochybňovat průzkumy, ale prostě o nějakém trendu to minimálně svědčí. Co děláte špatně? Proč to nefunguje? My se snažíme podle mě každý dělat to, co umíme. Nejlepšího. Se vším respektem, prostě průzkumy jsou v nějakém čase, v nějaké situaci. Vždycky říkáme, že prostě se snažíme realizovat ty věci, protože nám jde o tuhle zemi. Protože fakt průzkumy jsou aktuální nálada a za Piráty na tom nejsme nijak vychýleně. Prostě držíme si tu podporu stabilní dlouhodobě. Dobře, takže zeptám se jinak, jako máte pocit, že komunikujete dobře? Já už jsem říkala, že tam samozřejmě vidím rezervy, ale zároveň vidím, kolik toho napravujeme, kolik věcí děláme, co dlouhodobě budou znamenat, aby tady prostě bylo kvalitnější školství, aby například automatická valorizace plateb za státní pojištěnce, ten automat znamenal, že tam budou předvídatelné platby do veřejného zdravotnictví. Spousta věcí, které zase 20 let nebyly. Podpora částečných úvazků, to jsme taky schválili, slevy na pojistném. Já jenom na tom chci ukázat, že tam, kde se v minulosti zesložiťovalo, tak se snažíme škrtat, zjednodušovat, ať už to byl třeba ten příspěvek na bydlení, který zase je prostě jasná podpora pro spoustu domácností, je pořád moc složitý. Pořád to není uživatelsky vstřícné, jak by mělo být. Ale udělali jsme věci. Já zase jsem to osobně vyjednávala s těmi úředníky, které předtím se roky jako utahovaly šrouby. Proč tohle celé říkám? Že to je spousta drobných zkušeností se státem, které lidi za roky nahromadili, že byly špatné. My se snažíme, aby postupně byly lepší, ale naprosto jako chápu, že ta situace dneska není úplně dobrá. Je spousta věcí, kterých se bát a to se v těch průzkumech samozřejmě odráží. Pane Zajíčku, vedou evropské instituce dobrý a srozumitelný dialog s občany napříč? Nevím, jestli je to úkolem těch institucí. Máte Evropský parlament, kde jsou stovky europoslanců. Jejich úkolem by mimo jiné mělo být vysvětlovat dění ve své domovině. Do jaké míry se to děje nebo neděje, to je opět jako politická otázka. Evropská komise, jakožto druhá instituce, u nás to kolikrát ani moc nerozlišujeme, co dělá kdo, ale ta má předkládat návrhy, kterými se potom ty členské státy a Evropský parlament zabývají. A
ta musí předkládat už takové návrhy, které ví, že nebudou rovnou smeteny ze stolu. Takže pokud my chceme a umíme být do té debaty zapojeni, tak bychom měli umět ty návrhy ovlivnit ještě dříve, než vlastně oficiálně vzniknou, protože aktivně komunikujete směrem třeba k těm, kteří to navrhují. O to s tím souvisí, kolik máme lidí i v evropských institucích, protože dlouho jsme tady měli my a oni. A v těch lidech to někde je. A ti lidé, co pracují třeba pro takovou tu instituci, za nimi by se neměla zavřít voda nebo ta hladina toho národního rybníku, protože o to obtížněji pak se říká, že někdo něco navrhuje bez znalosti těch podmínek v naší zemi. No a rada, což jsou členské státy, tak tam samozřejmě přijíždí 27 ministrů, kteří mají 27 národních těch publik a tam to o té komunikaci, s čím tam jedu a s čím se vracím, docela je. A tam je to o tom, zda jednotlivé ministry, jednotliví ministři jsou schopni uchopit ten problém, protože ono to není úplně jednoduchý na vysvětlení a v tom je to umění, ale to musí dělat ti politici. To nemůžu substituovat já jakožto diplomat, já mám vyjednávat to, co se tam děje, vysvětlit to doma. Je kolikrát složitý, je to v cizojazyčném prostředí, taky nás to kolikrát pořád ještě handicapuje. A potom chtít vyslat tu message zpátky domů, co se tam vlastně odehrálo, proč je to dobře pro nás, to z mého pohledu se historicky příliš často neděje. No, zase, když se podívám na čísla z června CVVM, Evropské unii věřilo 46% Čechů nejméně od roku 2016. A zase nějaký trend, eurobarometry dlouhodobě, my a Slováci nejnižší důvěra nebo největší euroskepce. Čím to je? Pořád to na mě působí, že prostě i to, jak my rozumíme, nebo respektive nerozumíme Evropské unii a jejímu fungování, musí být právě nějakým třeba narušeným dialogem, nebo ne? Zase musíte se podívat i do historie. To už budeme slavit příští rok 20 let v Evropské unii, 25 let v NATO. A to je příležitost jako se ohlédnout. Dlouho jsme k tomu přistupovali jako skepticky. Nebudu nikoho jmenovat, ale měli jsme tu prezidenty, kteří měli agendu postavenou na vymezování se vůči Evropské unii. Ano, ještě to poslechnete 5, 10, možná i 15, 20 let, tak v těch lidech to někde bohužel je. A potom změnit to přemýšlení o tom, že to, co je dobré pro nás, co my tady umíme, lze promítnout právě skrz aktivní členství v té Evropské unii, z čehož my potom profitujeme. Ale jako z celku, ne kolik dostaneme peněz a kolik jsme jich tam poslali. Pokud i vrcholní představitelé omezují výhody naší republiky v členství v EU na to, že jsme dostali jako bilion čistá ruka, ale že jsme tam hlavně kvůli těm penězům, tak pak po těch lidech nemůžete chtít, aby se zamýšleli na tom, co mají dnes a denně z vnitřního trhu, kde bychom se bavili o jako desítkách bilionů přínosů pro nás a z toho pramení naše prosperita. Tohle nikdo jako neříká. Takže zase se dostanu k tomu, že jako politická garnitura hodně let dozadu měla postavenou svoji zahraniční politiku často nebo domácí, podle toho, jak berete Unii, jako vymezování se vůči něčemu. A tam, kde zazněl takový ten hlas, je potřeba s tím něco udělat a aktivně fungovat, tak to jsou jako kolonce eurohujeři dneska. A tohle si sebou furt bohužel neseme. Takže já si myslím, že to je opět na delší období. A chce to i politiky, kteří budou jako demitizovat ten Brusel a naopak říkat, co se nám tam všechno podařilo vyjednat. A to já tam bohužel moc nevidím. Paní rektorová, vy jste nesouhlasila s tou mojí otázkou, jestli selhává dialog evropská úroveň versus občané, ale není to opravdu selhávání politiku a teď napříč politickou reprezentací i včetně této vlády, že možná jako něco jiného říkají doma na domácí půdě a něco jiného právě třeba v Bruselu? Já jsem nechtěla nesouhlasit, ale spíš doplnit, že u tohohle druhu dialogu podle mě podceňujeme, jak strašně často se na EU někdo vymlouvá. A není to fakt jenom věc, myslím si, politiků, ale i obecně řady úřadů. A tím, že česká společnost je zatížená obrovskou byrokracií, kterou jsme si ale vybudovali sami. Jo, to je něco, za co si můžeme fakt sami. A když se snažím přijít na to, proč třeba nějaká věc je přísnější než podle Evropy, přísnější v obyčejném životě,
tak často přijdu na to, zase dám také konkrétní pro představu. Na západě, když jdete na nějaké trhy, nebo do kostela, nebo na charitativní ples, tak tam je běžné, že tam někdo prodává koláče, kafe, prostě třeba i domácí vyrobenou marmeládu. U nás to je mnohem složitější, protože se všichni bojí toho, aby na ně nepřišla kontrola, zda mají správně provozovnu. A když jsem to přesně řešila s hygienou, s paní hlavní hygieničkou a s Michalem Šalomounem jako ministrem pro legislativu, tak jsme rozklíčovali, že to je jenom zbytečně přísným českým předpisem, i když se mnozí odvolávali na to, že to je kvůli Evropě. Takže podle mě si za to můžeme strašně často běžnou lidskou výmluvou v téhle sféře, v tamté sféře. A je to vlastně pochopitelné, lidské, ale škodí nám to ve výsledku všem. Protože, a to je poslední věta, co k tomu chci říct, já jsem měla to štěstí, že jsem mohla studovat v Evropě opakovaně v mnoha zemích a myslím si, že nám to může hrozně prospět, když se budeme cítit jako hrdá země, která je součástí Evropy a směřuje jí, protože jsme, myslím, 9. největší země EU, takže můžeme mít adekvátní hlas a ne, když se budeme tvářit, my nic, to oni, to nás vlastně neposune. Jestli ještě můžu doplnit, to, což je velmi, velmi validní projekt. Naše národní identita se historicky dost často formovala vůči někomu. Není tam tolik ten prvek toho sebevědomí, toho zdravého sebevědomí, ale je tam ten prvek se vymezení se vůči něčemu. Ať to byla Vídeň historicky, ať to byla Moskva, a ten Brusel je poměrně jako jednoduchý na to právě vůči čemu se vymezím. To, co myslím, že i stávající prezident chce otočit, je právě to, aby jsme přistoupili k těm věcem trošku jako sebevědoměji, že my něco umíme a jakým způsobem to můžeme jakoby prosadit venku. Ale tahle ta mentalita, jak říkám, je nadíl, než se podaří změnit, pokud o to budeme stát. Děkuju. Máme další dotaz tady uprostřed, vidím. Ano, vy už máte i mikrofon. Vy jste ta, co se díváte na tu radu ministrů, že? Vždycky. Ano, ano. Já jsem Mariana Kohoutová ze Středoškolského sněmu hlavního města Prahy. A my, jakožto aktivní studenti, se hodně často snažíme komunikovat s naším okolím, s našimi spolužáky, kamarády, rodiči, učiteli, i v zásadě o té politice, abychom se snažili budovat nějaký demokratický dialog o tom, jak by vlastně politické zastoupení mělo vypadat. Ale často se srovnáváme s argumentem, no ty jsi ještě moc mladý nebo mladá, tebe by to nemělo zajímat a ještě hůř, tebe zajímá nějaká poslanská sněmovna, tam se jenom hádají, tam se perou, tam to nežeš. OK, když se bavíme třeba o Senátu, tak to už je něco jako, OK, tak už tam se neperou, ale vlastně nic nedělají. A když řekneme, že nás zajímá Evropský parlament, tak nás pošlou rovnou někam, protože to jsme eurohuježi. Jak to máme komunikovat? Jak máme se snažit našemu okolí vysvětlit, že nás nezajímá, jak se v poslanské sněmovně lidi hádají, ale že nás zajímá demokracie, že nás zajímá ten dialog. Když teda vlastně ten dialog tam částečně neprobíhá, protože se tam opravdu hádáte. Vlastně, jak se my máme popasovat s tím, že ať se snažíme jakkoliv, tak potom si to okolí pustí třeba tu televizi a zrovna tam uvidí hádku. Děkuju. Děkujeme. Fantastický dotaz a myslím, že jste si částečně i odpověděla sama, ale určitě mě bude zajímat názor i našich hostů. Pane Juchelko. Třeba minulý týden, a je to velmi zajímavé a samozřejmě vám to vřele doporučuji, pokud máte zájem o ty věci veřejné, tak nám se hlásí do hnutí ANO celá řada, a teď to je opravdu jako novinka, mladých lidí, studentů, vysokoškoláků. Minulý týden jsme do naší místní buňky přijali dva v Ostravě a včera, když jsem byl na výjezdu v Plzni, kde jsme měli debatu s občany, tak přišla celá řada mladých lidí a studentů, takže určitě se aktivně zapojit do politiky a třeba tu atmosféru, která vám vadí, tak rozhodně změnit. A i hádka ale je dialog. Jo, to znamená, že skutečně tam se můžeme i v rámci té hádky dobrat k věcem, k nějakému kompromisu, k tomu neuralgickému bodu, který je důležitý. Já jsem strašně jako proti tomu, abychom všichni měli jakoby stejné myšlení, nebo respektive
ještě ten obrat tedy od pana Zajíčka, jako že to chce změnu myšlení, tak já vždycky trošičku mi běhám ráz po zádech, protože já tady toto nechci. Já chci samozřejmě, aby každý měl svůj vlastní názor, nejlépe si ho vycizeloval z různých třeba zdrojů na nějakou problematiku, aby nad tím přemýšlel, aby jsme netoužili potom někomu změnit myšlení, ale abychom skutečně naopak mohli být těmi, kteří to kritické myšlení mají a dávají ho do praxe a skutečně se podívat bez jakýchkoliv předsudků na různé věci, různé názory a z toho si vybrat to, co třeba je mi blízké, anebo trošičku ze svého názoru ustoupit a říct OK, tak tady tento člověk si myslím, že má více pravdu než třeba já. A to je pro mě i v politice důležité, i v té vnitřní. A pokud to chcete změnit a máte pocit, že si pustíte televizi a že tam je ta hádka a že vlastně, když si pustíte tu televizi, tak bude všechno krásné a úžasné a fantastické, tak toto není ta realita, kterou ten člověk prožívá. To jsme tady měli před rokem 89, kdy se nám všichni snažili namluvit, že všechno bude úžasné a skvělé a budeme si všichni rovni a všichni stejně vydělávat a já se k tomuto skutečně vracet nechci a ti starší lidé mi dávají tady v tomto za pravdu. Takže pokud chcete něco změnit, určitě běžte třeba do politiky nebo do nějakých věcí, kde něco změnit můžete i v té atmosféře, třeba v novinařině. Díky, paní Richtrová, váš tip a vaše rada pro dámu. Protože jste žena, tak se musíte hodně obrnit. To je jedna věc. Máme to těžší, co se týče různých vulgárních, sexualizovaných a tak urážek a útoků. Protože jste mladá, tak se musíte vyrovnat s tím, že to je pravda, že určitý zkušenosti, když jsme mladí, nemáme, ale zase díky tomu můžeme mít čerstvější pohled na věc, zase vidíme jiné věci. A to možná už naznačuje, co říkám. Je to o práci sám se sebou. Vědět, kdo jsem, za čím si stojím a proč to dělám. A já tamhle někde jsem vzadu viděla Vaška Němce, s kterým jsem já kdysi dávno ze svých vysokoškolských studií a s řadou dalších dělala ty věci, na které jsme byli moc mladí. A sice dělali jsme takové veselé happeningy s organizací Pražské fórum. Někteří měli talent na to chodit na jednání zastupitelstva a tam klást otázky, připomínkovat konkrétní věci. Jiní jsme chtěli i trošku vnést humoru do té veřejné sféry a když se nám nelíbilo nějaké politické rozhodnutí, tak jsme třeba mávali smutně šátky na rozloučení s posledním nočním metrem, který přestalo jezdit a v noci vozit třeba studenty domů v pátek večer. Tak. A já no tě chci říct, těch cest je hodně. A politika je prostě specifický řemeslo, bych řekla. Určitě doporučuji se zapojit, pokud vás to baví, ale každý má vnitřní oheň někde jinde. Takže každý si musí najít to, co jemu dává smysl. A když víte, proč má smysl se angažovat, tak vydržíte mnohem víc, než si třeba na začátku myslíte. Díky, pane Zajíčku. Chcete k tomu taky ještě doplnit? Roli mladých lidí znova ze strany pana prezidenta jste asi zaznamenali, že rozhodně se snaží jako vůči mladým nějakým způsobem komunikovat tak, aby to bylo srozumitelné. A moje zkušenost je jednoznačně pozitivní. Sám jsem relativně jako mladý vlítnul do diplomacie a do jednání o přistoupení k EU a tu stejnou šanci si myslím, že by měli dostat všichni do toho, aby to bylo dostatečně atraktivní, proto mě tak mrzí, když vidím, že do diplomatické akademie dneska se hlásí pouze minimum lidí. Něco se stalo. Ta atraktivita, možná politika, diplomacie, vůbec angažovanost jako pro stát jde trošku dolů a možná tím se nám ten kruh uzavírá, jakým způsobem zvýšit atraktivitu pro jakéhokoliv jako mladého člověka, kdo do toho chce jít a s ideály věci ovlivňovat a aby prostě to neukončil s tím, že ho to semele a bude jakýmsi produktem, který sám on jako nechce být. Takže pojďme všichni společně jako konat pro to, aby jsme to zatraktivnili, ta řemesla, tak aby do toho vy mladí jste jako chtěli jít. A za sebe i to celé české předsednictví bylo hodně na mladých lidech postavené i z řady důvodů. A když já určitě nikoho nechci indoktrinovat, já jenom chci, aby ty, co si udělají názor, aby věděli. A aby to nebylo postavené na strachu z neznáma, což se nám dost často děje. Tak díky. Máme dva dotazy tady vprostřed, víc dotazů. Pak ještě i pana Vohánku. Tak teď nevím, kde máme mikrofon, přiznám se.
Jo, úplně jinde, než jsem myslel. Dobře, nevadí. Nevadí, děkuji. Máte slovo. Pěkný den všem a děkuji za tuhle akci. Mé jméno je Jana Ramousková a mám možná takovou hypoteticko-řečnickou otázku. Tak jako u vstupu do budov bývá detektor kovu, neříkám detektor lži, a mě zajímá, jak vnímáte, kdyby u vstupu do vašich prostor byl detektor respektu. Kolik lidí by prošlo, když by se rozsvítilo světýlko? Tak jaká by byla zaplněnost těch prostor, v kterých vy se nacházíte? Děkuju. Děkujeme. Tak jak to máte na Hradě? Začníme Hradem. Jsem teďka přemýšlel, jestli Erik Tabery s detektorem respektu odebíráme. Já... Tento pořád obsahuje product placement. Děkuji, jako naše rodina, jsem myslel, ne Hrad. Respekt zase, můžu mluvit za sebe ze svojí zkušenosti, tak jak v tuhle chvíli nám to tam funguje, že je to v zásadě na tom respektu postavené. Můj tým je v zásadě poskládán z lidí z ministerstva zahraničí nebo lidí, které se jako rekrutovali z oblasti zahraniční politiky a ze státní správy. A ty vědí, o čem ten dialog je a že ten respekt vůči pozici druhého je stěžejní. Proto tam taky jsme. Proto to je ten jako týmový duch a duch toho, že si můžete naplno jako něco říct, ale s respektem, a to jsme u toho, že se nesnažím dehonestovat toho druhého, protože má jiný názor. Měli jsme tady i jako rodina pouta, že v rámci rodin některá témata už vlastně nejsou. To je taky možnost řešení, že o některých tématech se prostě nebavíte, ale v té zahraniční politice na to nemáme úplně nárok. To znamená dělat si kulaté stoly a to děláme k situacím typu na Blízký východ. Zkuste tady v rychlosti vysvětlit jako polopaticky, co se děje v tuhle chvíli na Blízkém východě. Takže máte tam pro, proti a z toho potom něco uděláte, ale je to postavení skutečně na tom, že respektujete názor toho druhého. Zase, takže za vás prostě prošli by všichni? U mě by nic červeně neblikalo, to vám můžu garantovat. Výborně. Pane Juchelko, jak by jste procházeli v hnutí ANO detektorem respektu? Hnutí ANO? To já nevím. Jo, já si myslím, že ten respekt jeden k druhému v té poslanecké sněmovně víceméně máme. Tam je důležité, aby ti, kteří jsou zrovna u moci, měli opravdu jakoby respekt a úctu k občanům. Aby ti občané neměli pocit, že třeba ta vládnoucí garnitura se chová arrogantně vůči občanům kterýmkoliv. Vůči těm dolním 10 milionům. Takže to je pro mě důležité. To, jestli, takže taky byste prošli všichni. To já, jestli mám respekt ke každému poslanci, tak sám za sebe říkám, že ano. Paní Richtrová, jak by prošli Piráti? Snadno. Detektorem respektu. Překvapilo mě, kdybyste někdo řekl, že byste prošli rychleji než hnutí ANO. Možná jenom jedna poznámka, respekt je prostě vždycky o vztahu. Jako, to je věc, kterou nemůžeme popsat jenom sami za sebe. Respekt máme k někomu, k něčemu, úctu k nějaký osobě nebo instituci. A respekt znamená taky jako velkou míru pozornosti, čili věnovaného času, což je to nejcennější, co na světě máme. Takže jsem jenom chtěla říct, respekt je i to, když se nemarní hodiny a hodiny na plénu, anebo naopak neúcta za mě, když se marní. A stejně tak si myslím, že respekt můžeme projevit i tím, když se nějak někdo zapojí do veřejné debaty a my nesouhlasíme, tak když ten nesouhlas je vyjádřený slušně. A napadlo mě, že čím může každý přispět, když na to máte sílu a vidíte prostě reakci nebo způsob komunikace, který vlastně veřejné debatě škodí, tak každý, kdo se vůči tomu vymezí a řekne nesouhlas je v pořádku, ale prostě opravdu nemusí být vulgární anebo nějakým způsobem zahranou toho, co pomáhá demokracii a dialogu, tak každý, kdo najde sílu se vůči něčemu takovému vymezit, tak hodně pomáhá. Děkuju. Tak prosím další dotaz. Teď zase nevím, kde máme mikrofon. Tak prosím, pošleme ten dotaz tam do toho sektoru B3, bych ho tak nazval, odsud. A klidně, jestli můžeme vzít ty dotazy najednou, tak to možná bude teď už praktičtější, protože chtě nechtě se blížíme pomalu, ale jistě k závěru. Tak. Tak, dobrý den, já jsem Eliška Neumannová. A já jsem chtěla zareagovat na pana Juchelku, i když to tady bylo řečeno už tolikrát, že už mi přijde to trošku jako
mletí stejného zrna. Ale já si prostě nemyslím, že hádka je pod druh dialogu, protože v hádce mi přijde, že jde spíš o prosazení vlastního názoru a ne o toho najdutí toho kompromisu, o najítí toho řešení toho problému, ale jde spíš o házení, o špinění toho druhého a často to vidíme právě třeba v té poslanecké sněmovně, že nejde o najítí řešení, ale spíš o očerňování toho druhého. Takže sice nemám dotaz, ale přijde mi, že je to potřeba zopakovat asi ještě jednou. Dobře, máte pravdu. Určitě ta hádka tak, jak si ji představujete vy, samozřejmě, pokud se jedná o tvrdší dialog, o nenálepkování a tak dále, tak já s váma víceméně souhlasím. Dobře, děkujeme. Tak prosím další dotaz. Dobrý den, já jsem Ondřej Březina a já mám takový dotaz. My tady už strašně dlouho vedeme dialog, jestli povolíme manželství pro stejnopohlavní páry. Dlouhodobě je tady velká podpora, jak ze strany prezidenta, tak ze strany občanské společnosti, ale v té sněmovně ta podpora není moc velká. Ale já bych se chtěl zeptat, jestli by politici a političky měli upozadňovat své názory a zrovna v tomhletom ohledu a spíše se ohlížet na názory té společnosti většinové. Děkuji. Děkujeme za dotaz. Možná, pane Juchelko, jestli můžeme začít u vás? Klidně. V tuto chvíli je ve sněmovně kompromisní návrh od pana kolegy poslance Navrátila, který pravděpodobně by měl šanci projít poslaneckou sněmovnou. Je na něm shoda právě v tom politickém dialogu v rámci tohoto kompromisu. Takže tady toto se o tom bavíme, toto bylo i například předmětem té naší programové, toho programového setkání v rámci hnutí ANO. A nicméně tam jsem ochoten samozřejmě dojít také samozřejmě k nějakému kompromisu, protože já jsem proti tomu, aby bylo manželství stejnopohlavních párů. To je o mě dlouhodobě známo, mám k tomu své vlastní argumenty. A to se týká té druhé části té vaší otázky, zdali by ten člověk se měl od těch svých hodnot v té poslanecké sněmovně trošičku distancovat a vlastně hlasovat tak, jak si to přeje většina, tak tady já s tím nesouhlasím u těchto hodnotových věcí. Tady naopak se razí ve všech poslaneckých klubech, o kterých já vím, že každý má své volné hlasování a že každý tu svou hodnotu může promítnout právě do tady těchto, hodnotových věcí, které jsou skutečně velmi složité i pro každého poslance, protože každý poslanec hlasuje v souladu se svým svědomím. A to určitě nelze u žádného zákona nějakým způsobem, který se týká tady těchto hodnotových věcí, upozaděvat. Díky, paní Richtrová. Tak já jsem tady, myslím, očekávatelně v ostrém rozporu, protože já si dlouhodobě myslím, že tam, kde jsou rovné povinnosti lidí, daňových poplatníků, mají být rovná práva. A co se teďka děje, je, že samozřejmě vím, že asi nejsou hlasy ve sněmovně a už vůbec ne v Senátu, aby se to schválilo. A současně vím, že dlouhodobě ta naše společnost má stále větší, v naší společnosti je stále větší podpora pro rovná práva. Dá se debatovat víc o tom, jak konzervativní vlády například ve Velké Británii, ale vlastně i v Irsku, v mnoha dalších zemích, kde je třeba velice silný katolicismus, schválili rovná práva pro stejnopohlavní páry. Část poslanců tam třeba, vím, že to byla i Angela Merklová v Německu, prostě odešla ze sálu, že takzvaně snížili kvórum, že se přesně rozhodli respektovat to, že většina společnosti si to přeje, ale ten jejich osobní názor by byl jiný a proto ten sál opustili a tím vlastně snížili náročnost toho přijetí. Tak to jenom říkám, že je celá škála možností, co může každý poslanec poslankyně dělat v takovéhle situaci, když má nějakou vnitřní bariéru. A potom za mě je potřeba odmítnout,
že to, co předložil klub KDU-ČSL, něčemu pomůže, protože ono to vůbec neřeší rodičovská práva. Prostě dneska... je to fakt už jenom dodatek pro ty, kdo se v tom tak neorientujete, protože to je teprve nové téma, ten návrh, který se tváří jako kompromis, ale je to šidítko, ignoruje, že prostě tisíce dětí, co žijou v rodinách s dvěma mámama nebo s dvěma táty, dneska nemají stejná práva jako jiné děti. Dám jednoduchý příklad, když jste nemocný dítě, chcete, aby s váma máma nebo táta byli v nemocnici, tak v těchto rodinách má jenom jednoho zákonného zástupce. A když ten nemůže, tak ten druhý faktický rodič s nimi nemůže v té nemocnici být, pokud si to nějak nevyjedná. Prostě ze zákona nemůže. A to jsou příklady těch praktických věcí, co já si bytostně přeju, ať vyřešíme. Přála bych si i manželství pro všechny. Rozumím, zase poprosím, teď nemáme prostor jako debatovat o tom zákonu jakožto takovému, ale díky moc za dotaz a poprosím teďka opravdu už, zase nevím teď, kde máme mikrofon, ale já si poznačím ty vaše dotazy a vezmeme to postupně, tak prosím. Dobrý den, já se jmenuji Ellen Dietrichová a jak říkal pan Juchelka na začátku, vy jste říkal, že nevíte, kdo vás poslouchá a kdo na vás kouká. Já osobně na vás, na celou politiku nekoukám, neposlouchám, protože mě to nebaví. Moje prababička na to kouká, ale já jsem tady ta budoucnost. A taky jsem chtěla říct, že, nebo jestli si dobře pamatuju, tak paní Richterová říkala, že jste byla u soudu kvůli tomu, že někdo o vás napsal falešnou informaci. A byla to taky z politiky, jestli mám pravdu. A mě unavuje hledat ty pravdy a nevím, kde to mám taky najít a čekat, až řekne někdo, že to vlastně, že čekat, až se omluví, že řekne tu, že řekl tu lež, tak mi to přijde úplně zbytečné. A taky jsem byla na prvním panelu a tam pan Halík řekl, že na jeho škole má třeba on nebo jeho student má proslov a potom po jeho proslovu mají 3 minuty ticha, aby studenti přemýšleli a až pak řekli svůj názor. A potom dalších 3 minuty mají ostatní čas si to promyslet, co chtějí říct. A všichni řekli, že by to tak mělo být i v politice, že 3 minuty potom by měli by být ticho a přemýšlet, co by řekli. Ale já se tak nemyslím, protože já bych se bála, že by si vymysleli ještě horší lži a víc by si to promysleli a míň by to potom bylo vidět. A já se chci zeptat. Jak byste nás dostali do politiky, protože mě opravdu unavuje hledat tu pravdu. Děkuju. Děkujeme moc a prosím, pošlete rovnou mikrofon dál, já si to poznačím. Teď nevím, kdo jste se hlásili v sektoru B3 a pan Vohánka vepředu ještě tedy. Tak jestli můžu poprosit mikrofon tady do druhé řady. Jo, vy máte. Tak pardon, já jsem neviděl. Dobrý den, Martin Vohánka. Mě musím říct, dodalo odvahu vystoupení tady těch mladých skvělých lidí. Já bych chtěl připomenout pro pořádek jednu věc a pak bych měl jednu prosbu, nebo vlastně dvě prosby. První, že vy máte vlastně 2 produkty, jakožto političtí reprezentanti naší země, poslanci. Prvním produktem je to, že skutečně soutěžíte a v těch názorech, že v tom, abyste prosadili nějakou politiku, o které jste přesvědčeni a případně posouvali naší zemi dál. A jak řekla paní Richterová, je to současně hra s nulovým součtem, co znamená, případně prosazujete své názory a vítězíte v dalších volbách. Je tady ale druhý produkt, o kterým my vlastně se vám tady snažíme vysílat celou dobu signály, a to je to, že vy vysíláte kulturní signál. Ten produkt je stejně důležitý, není menší, je stejně důležitý. A to, co my získáváme jako signál z toho, co slyšíme z poslanecké sněmovny, je pro mě vyjádřením nevědomosti, hluboké nevědomosti o tom, že to je produkt a hluboké neúcty k nám voličům. A proto bych měl na vás prosbu, až se vrátíte do svých poslaneckých klubů, prosím, zeptejte se vašich kolegů a kolegyň a položte jim následující otázku. Po případně takovémhle jednání poslanecké sněmovny s obstrukcemi a podobně. Skutečně, drazí kolegové, chceme, aby až přijedeme domů, aby se k nám takto chovali naši sousedé? Skutečně chceme,
aby až půjdeme na úřad, budeme žádat o stavební povolení nebo o nějakou změnu, aby se takhle k nám choval úředník. Skutečně chceme, aby na pracovištích se takhle lidé chovali. Skutečně chceme, aby jsme tímto odrazovali mladé lidi, protože to, že jim tady řekneme, pojďte do politiky, nestačí. My musíme ukázat pozitivní příklad. A pokud ta odpověď je, že takhle nechceme, aby jsme se takhle navzájem sobě chovali, protože vy skutečně tím signálem ovlivňujete to chování v těch dodaných situacích, tak by měla přijít druhá otázka. Drazí kolegové, co uděláme jiného, než jsme dělali doteďka, protože ta současná řešení nefungují. Co uděláme jiného pro to, aby se politická kultura v sněmovně změnila? Děkuji moc. A pane Vohánko, prosím, ještě pošlete mikrofon za vás. Dáma v červeném saku se taky hlásila. Jo, máte tam mikrofon. Dobrý den, já jsem Kamila Matějková, jsem z malého města Úpice, z malého gymnázia a jednak bych chtěla poděkovat, že vůbec ty bromovské diskuze existují a vidím tady, že spousta právě studentů se nebojí zeptat, jo? Což si myslím, že je opravdu hodně důležité, protože ta naše generace by se třeba v takovémhle velkém fóru, když bychom byli mladí, zeptat bála. Jo? A teďka můj dotaz zní, teď se řeší ceny energií. V médiích nejprve proběhlo, že ceny energií budou klesat. V zápětí přišla informace, že to je naopak, že cena elektřiny poroste. Takže já bych se chtěla zeptat, jak je možné, že třeba média vypustí informaci nejdřív takovouhle pozitivní a pak najednou v zápětí přijde úplně opačná informace a jak je to teda s tou elektřinou u nás, jestli, protože takhle mezi lidmi se říká, u nás je dostatek teda těch zdrojů elektřiny, proč se tolik zdražuje, proč třeba, jestli se nevyváží třeba levněji do zahraničí, proč našinec má platit víc než cizinec a třeba nevíme, že my za to máme jinou hodnotu, nějakou jinou protihodnotu. Tak jenom jestli tohle by bylo možné vysvětlit, jak to je s tou elektrikou. Plyna si chápeme. Jo, děkuju. Děkuju moc a poprosím tedy, abychom ideálně spojili teď ty tři otázky a komentáře do jedných odpovědí a samozřejmě jako musíme to ještě nějak rozčlenit, ale poprosím vás vlastně o takové závěrečné shrnutí, ať tedy až co se týče i toho konkrétního dotazu na elektřinu, ale když se bavíme tedy o dialogu a politice, tak jestli se můžeme vrátit i k tomu dotazu slečny, kde najít pravdu a vlastně i k tomu, o čem mluvil pan Vohánka, co se týče možná té inspirace k tomu kulturnímu signálu, pokud to takto mohu shrnout. Tak pane Juchelko, jestli můžeme prosím začít u vás. Já začnu větou, kterou to spojím. Mějte tu energii, abyste hledala pravdu pro změnu politické kultury. Takže určitě ta odpověď je, hledejte pravdu vždycky, ze jakýchkoliv okolností. Vždycky se pyťte potom, ne z hlediska politiku, ale i z hlediska svého života, z hlediska svého vnitřního nastavení po pravdě. Potom, abyste si sama v sobě řekla, co pro vás tou pravdou, třeba tou, která přesahuje, tady jsme v klášteře Broumov, já jsem našel v 18. tam nahoře, co tou pravdou pro vás ve skutečnosti je a pyťte se po ní za jakýchkoliv okolností. Co se týká změny politické kultury, já samozřejmě jako s vámi souhlasím. Já jsem si tady našel žebříček od roku 2004, dělá Akademie věd pravidelně průzkum 26 profesí, mezi kterými je i poslanec a vždycky od roku 2004 po roku 2019, nejnovější ještě nejsou, je poslanec na posledním nebo předposledním místě, vždycky se střídá s uklízečkou. A největší propad bohužel má za ta léta novinář a novinářská praxe a práce, která velmi s politikou souvisí. A to je ten myšmaš, který i tu politickou kulturu a atmosféru v té společnosti vytváří. Skutečně to není jenom na politicích. Je to na různých dalších aspektech i na tom, co prožíváme v okolí, u těch sousedů a tak dále, co tu politickou atmosféru dělá. Není to jenom chyba třeba nás politiků, ale myslím si, že i každého člověka, který se může díky bohu v demokratických volbách vyjadřovat svým hlasem.
Ceny energií. Ceny energií jsou opravdu problémy, na to upozorňujeme od prvopočátku, že byly špatně zastropovány, pokud máme jít do těch praktických věcí. Jo, protože teď se o tom bude vést debata, my chceme příští týden otevřít k tomuto tématu právě tu mimořádnou schůzi sněmovny a ten dialog o těch cenách energií vést, protože tam pravděpodobně došlo k velkému nepochopení to, co udělali okolní země z hlediska modernizačního fondu v rámci Evropské komise, takže já se domnívám, že bychom tady tento dialog mohli otevřít a určitě sledujte poslaneckou sněmovnu, protože v tuto chvíli asi nepůjdeme asi jako do toho detailu, ale je to skutečně tak, že máme jednu z nejvyšších cen energií v Evropě podle porovnání v rámci Eurostatu. A vyvážíme, je to tak. Děkuji moc, paní Richtrová. Otázky vlastně stejné na vás. A ten čas ještě můžu taky zhruba takto, jo? Časově, jestli nejsme už moc blízko závěru. No, jsme blízko závěru. Jsme už za závěrem v podstatě, ale samozřejmě ten prostor máte. V Broumově se nespěchá, je moto, tak ještě si můžeme dovolit. Zeptala jsem se takhle, protože to je opravdu nezvyklé a je to vlastně hrozně fajn moc v kontextu celé té diskuze teďka zdůraznit jednu věc, která není úplně příjemná. A sice, že na tu otázku, kterou bych zobecnila, zaznělo to několikrát, jak se v tom mám vyznat. Je odpověď ano. To je prostě to jeho, co jako lidé žijící v demokracii máme. Každý z nás si musí říct, jestli se bude informovat a vlastně to nejde ze sebe samého sejmout, pokud chci informovaně volit. Tahle pracnost samozřejmě znamená, že v různých životních fázích, kdy má člověk různý čas a různé síly, to může znamenat, že si vyberu třeba nějaký médium, který je dlouhodobě důvěryhodný, spolehlivý, má málo zpráv, které potom musí vyvracet a omlouvat se za ně. Ale bez té osobní angažovanosti to vlastně nejde. Ta dobrá zpráva je, že ale nežijeme v žádné nové totalitě, jakýž to signál vysílá právě Andrej Babiš ze sněmovny. A vy si můžete stejně tak prostě dělat obrázek podle toho, co kdo říká a k čemu to ve společnosti vede. A když někdo tvrdí, že je to tady jako v době, kdy on byl ve Francii a ve Švýcarsku a tady byli všichni za ostnatým drátem, tak si z toho každý může udělat závěr sám, ale společnost to štěpí, škodí to a mě to fakt štve, že se tohle děje. Finální k té otázce cen energií, tam jsou podle mě dvě věci. Systémově jsme součástí evropského trhu s elektřinou, nejsme ostrov, vlastně elektřina teče přes hranice a naopak. V minulosti podle mě vůbec dobře nefungoval energetický regulační úřad, což se ukázalo už na pádu Bohemia Energy, která byla vlastně na konci vlády Andreje Babiše. A to je prostě ukázka systémového problému. A teďka, co se týče té aktuální nápravy, my teďka jsme zvedli v rámci koalice jednání o tom, aby se peníze z modernizačního fondu využily na obnovu distribuční sítě a vlastně její modernizace a inovaci, protože si myslíme, že to je přesně ta modernizace infrastrukturní, kterou naše země potřebuje a přejeme si, aby díky tomu se podařilo vyjednat snížení vlastně těch nákladů na tu distribuční složku, z které se to pak má obnovovat. Děkuju. Jaroslav Zajíček. Na závěr, jakožto arbitr. Tak, my jsme si před začátkem říkali, jak ty 2,5 hodiny dáme a teď by člověk skoro ještě jako pokračoval. Teď se to rozehřívá. Tak můžeme si zajít na oběd a pak se vrátit a pokračovat, jestli máte čas. Energetika, dám tam ten unijní vlet, protože to bylo jedno z těch hlavních témat i zase českého předsednictví a sloučit během v podstatě jakoby války a v době, kdy jako raketově ty ceny energie stoupaly, byl jedním asi z hlavních jako úspěchů, co se podařilo s tím, že se opět pod to dokázali podepsat i absolutně protichůdné jako názory, které jednotlivé země zastupovaly. Teď byl schválen novela toho, jak má trh s elektřinou fungovat v rámci EU. Takže potom, jak si to potom tady dozařídíme, je hodně i na nás. Myslím, že ta pravidla jsou teďka jasnější a definují ten rámec, v rámci kterého se chceme pohybovat. To je první kousek. Druhý kousek, tady mám obdobně jako pan poslanec prosbu. Ono to bylo jenom nešťastně naformulováno. Být unaven hledání pravdou není dobrá formulace. Někdy jako se s něčím narodíte, pravdu hledáte a umřete, aniž byste našli, ale musíte hledat celou dobu. A Madeleine Albrightová vždycky říkala, je potřeba všechny tou pravdou konfrontovat. V tom, co je a není pravda,
tak já mám na starosti zahraničí, takže já vím, že si hodně věcí tady děláme i my sami, ale jenom vězte, že cílem v dnešní propagandy, nebudu jmenovat žádné země, ale spíš na východ od nás, není to, aby uvěřili, že jejich systém je lepší, ale je to, že vlastně už lidi nebudou vědět, co je pravda, co platí a co neplatí. A to je vlastně to, že si takhle říkáme takovýhle věci, tím právě ta dezinformační scéna jako už uspívá, protože už sami nevíme, čemu věřit. Takže když se něco přečtete, podívejte se na to, kdo to napsal a proč to případně takhle napsal, odkud to je, a vězte, že je v zájmu řady zemí, aby to končilo tak, že nebudete věřit tomu, čemu máte, respektive nebudete věřit v něco, co si myslíte, že je pravda anebo ne, a nebudete vědět, co ta pravda v podstatě představuje. A já věřím, že my hodnotově do toho západu patříme, takže těch vašich pět principů, zdvořilost, otevřenost, poctivost, trpělivost a věcnost, by mělo zůstat tím motem veškerého našeho konání. Děkuju. Děkuju moc. Nádherná tečka. Děkuju moc pěkně. Dovolte mi vám všem třem poděkovat za byť místy jako emotivní, ale za dialog a za to, že jsme mohli v rámci broumovských diskuzí se právě bavit o dialogu a politice. Moc pěkně děkuju vám a za skvělé dotazy, za to, že jste se zapojili. Omlouvám se těm, na které nevyšlo. A já, jakmile vám poděkuju, tak se klidně můžete posadit zpátky do první řady, protože vzhledem k tomu, že to je vlastně třetí a závěrečný panel 10. ročníku, tak bych si dovolil pozvat Jana Školníka sem na pódium, aby to zakončil. A tímto tady děkuji Olga Richterová, Jaroslav Zajíček, Aleš Juchelka. Díky. Díky moc. Honzo, vás tedy poprosím, abyste se ujal závěrečného slova 10. broumovských diskuzí. Prosím, je to vaše. Tak je to pro mě nelehká úloha. My jsme, kdo jste prošli s námi celým programem v broumovských diskuzích, kdo jste tady pravidelně, i ti, kdo jste přijeli poprvé, tak víte, že každý panel má vždy úplně jinou dynamiku. Dost záleží na tom, jak moderátoři pojmou, jak hosté se k tomu tématu jsou schopni vztahovat. My jsme od toho posledního panelu, který se týká reálné politiky, nečekali, že se tady kolegové nebudou přijít, ale jsem rád, že mně přišlo, že ta byla přece jenom malinko kulturnější, nebo než jsme zvyklí z těch obrazovek. A tam mě napadá jednak jim poděkovat za to, že v politickém prostoru fungují, že tu službu, a já bych si přál, aby to brali jako službu a ne jako zaměstnání, čím více, tím lépe, takže ji dělají, protože ona je pro demokratické fungování společnosti strašně důležitá. Připojuji se určitě k výzvě, která tady směrem k politice zazněla, a přemýšlím i o tom, jak dosáhnout toho, aby mladí mohli vstupovat do politiky. Dříve se o to staraly politické strany, které měly velké množství členů, měly mladé mezi sebou. Ta vertikála politických institucí fungovala až do těch nejposlednějších vesnic, vlastně, kde jsme vedli podobné politické diskuze, které se dneska už skoro vedou jenom v těch salonech velkých paláců, a přemýšlím o tom, jak teda vrátit tu demokracii po té vertikále co nejblíže, tak aby jsme měli pocit, že to naše aktivní zapojení může něco změnit. Možná ten recept je vytvořit nástroje, aby to mohlo více věcí ovlivňovat v tom mém bezprostředním okolí, na úrovni obce nebo na úrovni regionu, protože z tohohle podhoubí budou vznikat lidé, kteří potom budou postupovat a reprezentovat nás potom jako celou zemi. Takže to je moje přání, aby jsme se vedle toho, že se tedy přeme,
aby jsme se zabývali tím, jak se uspořádávat společně, jakým způsobem nastavovat ten systém, aby se proměňoval v tom smyslu, tak jak cítím, že jsme tady chtěli, aby čím více z nás se mohlo aktivně zapojit do toho světa kolem sebe a mít u toho pocit, že můžeme něco proměňovat dnes a denně, každý den malými krůčky, postupně, trpělivě. A přeju vám všem, aby při vašem vnitřním dialogu s vaším svědomím jste žili dobré životy, abyste nepoužívali ve svých profesích věci, které byste jako lidé, jako sousedé používat nechtěli, aby to bylo napříč společností a netýká se to jenom politiky, týká se to biznesu, týká se to zdravotnictví, školství a tak dále a tak dále. Já myslím, že každý z vás si umí představit, o čem hovořím, aby ten váš vnitřní dialog byl zdravý, abyste vydrželi v tom hledání, protože i proto jsme před 10 lety zakládali Broumovské diskuse, aby nám pomohli hledat, aby nám dali nějaké nové informace, nové vhledy, aby jsme tady strávili čas na konferenci, která je vlastně nejvíc specifická tím svým formátem. Tím, že diskuzní panel není krátký, já osobně a mnozí z vás to vědí, tomu říkám trpitelský formát, protože to někdy je těžké vydržet. Už jenom fyziologicky, jo? I přesto si myslím, že to je důležité, protože nám to nedovolí zůstat na povrchu. Nutí nás to stále znovu a znovu promýšlet to téma opakovaně, vyjadřovat se k němu přes různá témata znovu, umožňuje nám to zastavení. Já musím říct, že vzpomínám na ten první panel, kdy Tomáš Halík hovořil o tom klidu po každém proneseném slovu, že na těch synodách jejich se řekne názor a pak se minutu mlčí všichni dohromady, aby měli čas se uklidnit, promyslet si to a teprve potom reagovat. Vyzkoušeli jsme se tady těmi třemi minutami ticha, tak aby v tom našem životě bylo i více ticha, více možnosti přemýšlet a promýšlet to, co jsme, kam jdeme a kde domov můj, to už tady taky zaznělo a doufám, že k tomu Broumovské diskuze přispívají a budou přispívat i v budoucnosti. Díky. Díky moc. A poprosím, aby všichni členové týmu v čele s Hankou Valentovou, ale i všemi dobrovolníky přišli sem za váma na pódium, protože tady tento váš potlesk si bezesporu zaslouží. Protože toto jsou ti lidé, bez kterých by Broumovské diskuze nebyly tím, čím jsou. A dokonce tady máme takové symbolické předání dortu, akorát prosím vás, tady kvůli hasičům nemůžeme zapálit ty svíčky, jo? Tak dámy a pánové, přípravný tým 10. ročníku Broumovských diskuzí. Tak děkuju mockrát skvělému týmu pod vedením Hanky Valentové, která už mnoho let je srdcem a duší Broumovských diskusí, a všem jejím kolegům, ať z toho nejbližšího okolí, nebo těch dobrovolníků z našeho týmu, který se tady o vás celé 2,5-3 dny starají. Poprosím Žanetu Vávrovou, jestli teda by symbolicky předala dort k 10 letům. Ale jako ten pro všechny asi úplně nebude, když ho pak rozkrojíme, že bychom... Nebo můžeme ho pak poslat do publika a uvidíme, kam dojde. Jo? My jsme skromní, my se podělíme. Každý si ukousnete a zadním řadám se omlouváme. Tak.
Já bych chtěl poděkovat Michalovi Rosypalovi, Haně, všem kolegům z týmu. Poprosím vás, abyste se rychle vrátili na své úkoly, protože ten náš úkol ještě nekončí. Program pokračuje po tomto velkém třetím panelu tady v sále Dřevník. Nás ještě čeká odpoledne komorní rozmova, mše svatá v kostele svatého Vojtěcha a po ní koncert Davida Marečka a Jiřího Vodičky, takže ti z vás, kdo mají koupené vstupenky a nebo akreditace, tak se spolu ještě uvidíme. Ještě jednou díky a věřím, že za rok zase naschledanou.